Přebírám slovo, děkuju za uvedení. Všichni víte, proč jste přišli. Přišli jsme kvůli debatě o antisemitismu. Antisemitismu se mluví čím dál častěji, možná to znamená, že antisemitismus roste zhruba stejným tempem jako zadlužení České republiky, ale možná také ne, možná, že není tak relevantním tématem, jak se někdy může zdát, ale to všechno bude předmětem debaty, které se zúčastní čtyři mý milí hosté. Vezmu-li to od mé levé ruky, tak je to samozřejmě především Marcela Zoufalá, která je koordinátorkou Pražského centra židovských studií. Děkuji. To jsme si připravili. Budu pokračovat v řadě, tak další je Pavel Barša, profesor filozofické fakulty, působí také na Ústavu mezinárodních vztahů a určitě ještě možná i někde jinde. Po jeho levé ruce je Zbyněk Tarant, který přijel ze Západočeské univerzity, zabývá se také antisemitismem, a last but not least je to Ivo Cerman, historik z Jihočeské univerzity, rovněž filozofická fakulta Jihočeské univerzity, říkám to správně. Český Budějovic. Děkuji. Dříve než přistoupíme k té debatě, já možná ještě přiblížím formát té debaty, který je dokonce ještě utajený částečně i jiným účastníkům. Ta debata bude mít formu tří otázek, které postupně položím všem čtyřem hostům, ale dříve než tak učiníme, podíváme se na krátký film Obyčejný sionismus. Je to film, který možná nepotřebuje komentář. Komentuje se sám. Jenom krátká ukázka z druhého filmu. Ten film samozřejmě bude celý pouštět. Já myslím, že bude lepší, když tomu něco řeknu, až takové ta ukázka skončí. Bude tak asi 3 minutky. Proto prý jediným řešením vytvoření zvláštního židovského státu a
segregace Židů v ostatních zemích. Pachat Hahn převzal rasistické teorie Friedricha Nietzscheho, pouze je zbavil arijského komponentu. Shodneme se na tom, že nad člověk je nejvyšším cílem, musíme se také shodnout na tom, že nezbytnou podmínkou pro dosažení tohoto cíle je nadnárod. Nad člověk, nadnárod. Sionismus, který spojuje tradiční náboženské dogma o vyvolenosti Židů Bohem s novými rasistickými teoriemi Nietzscheho. Má tak být zaručen statut Židů jako celosvětového exteritoriálního národa, národa výjimečného, odlišného od všech ostatních. Je to tedy jistý antisemitismus národy. Sionisté vycházejí ze stejného základu jako například nacisté, pouze z teze o odlišnosti Židů vyvozují opačné závěry. Čistou verbickou rasu vystřídala čistá rasa židovská. Proč však tato teorie vznikla právě v 90. letech minulého století a právě za peníze lepšího druhu? Abych to tady ukončil, já jsem to chtěl jenom pustit na začátek, abychom si trošku ujasnili tu danost naší situace, jakožto Čechů, žijící v České republice, v někdejším Československu, kde tento film je důkazem jednou z památek na to, že i v naší zemi, v Československu, probíhá takzvaná antisionistická kampaň, která se ve svých začátcích v roce 68 inspirovala polskými zdroji a která v nás probíhala také velice systematicky pomocí různých médií. A v tomhletom v této krátké ukázce jste mohli vlastně, abych tak řekl, ve slušnosti vidět takové ty hlavní argumenty. Především jste tam viděli asociace. Hned na začátku byl obraz, kde jste na jedné straně viděli civilisty, děti, na druhé straně muže v uniformách, ozbrojené. Ti muži, tak tím měli reprezentovat samozřejmě ten zločinný stát Izrael. Na druhé straně měli být tedy představitelé opačné strany, kteří samozřejmě byli vybráni za situace, která ukazuje, má v diváku vzbudit představu jakési disproporčnosti v poměru sil na obou stranách. V celém tom dokumentu, kdybych pouštěl ten zbytek, tu další zhruba hodinu stopáže, tak tam v celém filmu neuvidíte ani jednou žádného arabského vojáka se zbraní v ruce, žádného teroristu ozbrojeného, nic. Celou dobu se opakují pouze tyto obrazy. Na jedné straně ozbrojení izraelští vojáci, popřípadě záběry na vojenskou techniku izraelskou a potom v kontrastu s tím záběry na arabské děti, na arabské civilisty nebo na civilní demonstranty v ulicích. Ano, takže už tady máme na jednu stranu takovou tu výchozí asociaci, na jedné straně moc, zbraň, násilí, na druhé straně bezbraní civilisté. Takže tyto asociace, to byla, jak jsem řekl, taková hlavní zbraň, takový hlavní nástroj, jakým se působilo na diváky a v širším smyslu na veřejnost. No a zároveň jste tady vlastně viděli v tom komentáři i další oblíbený nástroj, a to bylo využívání nekomentovaných citátů. Vlastně vám tady bylo zprostředkováno, co údajně je sionismus, ale vlastně, když jste to neslyšeli z úst toho člověka, který tam mluvil, ale slyšeli jste to jakoby z vytržených citátů z děl ujemných samotných sionistů. To znamená, Achad Haan byl v tom sionistickém hnutí docela kredulant. To jsem chtěl říct tomu nakonec. To jsem pak chtěl říct. Ty citáty nejsou nikdy doložené. Jo? Všechno, co jste tam slyšeli, jsou citáty, které byly používané poměrně často, cirkulovaly potom v Rudém právu i v dalších novinách komunistického Československa, ale nikdy se u nich nedodávaly přesné odkazy. Nikdy tam nebyl přesný zdroj, takže divák byl vlastně vržen do situace, kdyby to bylo předloženo jako, abych tak řekl, izolovaná sdělení, která se nemohl ověřit, nemohl ani vidět, v jaké komunikační situaci byl ten nebo hodný divák vysloven, komu byl určen, co se tím vlastně přesně sdělovalo. A zároveň tahle metoda vytrhávajících citátů zbavovala, abych tak řekl, viny ty mluvčí, že ano. Kdyby si někdo tenkrát stěžoval, že daný moderátor zkresluje definici sionismu, mohlo by se říct, já jsem nic takového neříkal. To byly citáty původních skutečných sionistů.
který jsme pouze objektivně uvedli. No a zároveň jste vlastně v tom závěrečném zkratu Achara Aham měli ve slušnosti ukázku i z takové té závěrečné fáze této antisemitické kampaně, která u nás probíhala. Neměla od nás tak prudký a násilný průběh, tak intenzivní průběh jako v Polsku v březnu 68, ale za to byla o to delší a ona se zintenzivňovala postupně, až dospěla právě k tomuto obviňování Izraele z toho, že je to stát rasistický a z velice konkrétních obvinění, která se objevovala už od 50. let v náznacích, obvinění, která v podstatě kladla rovnítko mezi sionismus a rasistickou ideologii, což tam slyšeli, včetně toho citátu z Achara Aham, který byl rovněž velice oblíbený a taky se velice často citoval v dobových brožurkách od tehdy populárních spisovatelů, jako byl Milan Mádr nebo Milan Jirnek, ale nikdy nedoložili, z kterého díla to je. Jo? Přičemž vybrala to mě, který podotkl kolega Tarant, že ten Achara Aham, což je tedy pseudonym autora, dobrěčně to znamená jeden z lidů, že? Tak tento myslitel židovský bývá považován spíše za představitele kulturního sionismu, za člověka, který propagoval spíše myšlenku jakési kulturní obrody židovského národa bez násilí a bez nutnosti stěhovat se do Palestiny nebo do svaté země. Takže to je ve stručnosti ukázka toho, že my nejsme lidé, kteří běželi v zemi, která by byla, tak řekl, vytržená z dějin, která by byla nějakým ústrem nevinnosti. V tomhle jsme vyrostli a myslím si, že tohle je, tak řekl, výchozí situace pro debatu o antisemitismu v Čechách. Děkuju. Bylo se Romanovi, teď nevím, jestli ti nemám odečíst několik minut. Já jsem už předeslal, že budeme hovořit o těch otázkách na základě nějaké struktury, kterou jsem si vymyslel mimo jiné proto, abychom právě měli určitou takovou mentální mapu, která by nás vedla tím, kudy zhruba budeme reagovat během toho večera. Mám tři otázky, které mohu doplnit svými otázkami, případně na závěr, pokud někdo z vás bude chtít také něco říci, tak k tomu budete mít příležitost, abychom my, nebo vy, abyste hovořili zhruba tu hodinu, tak jsem si spočítal, že odpověď na každou otázku by mohla mít kolem těch 5 minut, což by dalo dohromady zhruba 60 minut. Moje první otázka je taková, která by měla tak trochu, pojďte dál, a nebojte se. Která by měla tak trochu vykolíkovat to hřiště, na kterém se pohybujeme, a to je otázka, je tady několik volných židlí, která by měla jakoby určit, kde se vlastně pohybujeme, a to je definice, co to vlastně je. Antisemitismus je poměrně používané slovo, ale je to slovo, které nemá nějakou definitivní definici. A já sám vlastně si nejsem jistý, jestli pod antisemitismus zařazují jakoukoliv nenávist vůči židům, nebo jestli je to určitý specifický typ nenávisti a podobně. Takže moje první otázka, možná můžeme dodržet to pořadí, jak si účastníci sedli, počínaje Marcelou Zoufalou. Co to tady je antisemitismus, jak ty pracuješ s tím pojmem? Děkuju, Honzovi. Tak je to veřejná debata, já možná úplně v rychlosti zmíním, že ten pojem antisemitismus, jak asi všichni víme, je nesmyslný, nejen tedy lingvisticky, protože samozřejmě neexistuje žádný semitismus, proti kterému by se tedy příponu anti bychom se mohli vymezovat. Mně osobně se mnohem jako upřímnější a výstižnější zdá pojem Judenhass, tedy německy nenávist k židům, což byl vlastně obecně užívaný pojem do konce 19. století, než tedy právě pojem antisemitismus široce spopularizoval vlastně protižidovský aktivista Wilhelm Marr. Marr vlastně velice chytře tímto pojmem antisemitismus se pokusil
vlastně tomu předchozímu pojmu Judenhás, otupit hrany, vlastně z něj vypreparoval jakýkoliv emocionální náboj a pokusil se ho jakoby legitimizovat ve vědeckých kruzích. Takže pojem antisemitismus ovšem vlastně není problematický pouze tedy tím zvoleným označením, ale také tím, vlastně, co obsahuje, co si pod ním představujeme. A to je tedy vlastně další problematický moment, protože abychom si antisemitismus mohli vymezit, musíme si nejdříve určit, kdo je Žid. Tady samozřejmě to je na samostatnou konferenci, vedou se o tom široké debaty v rámci různých proudů judaismu. Ten dnešní autoritativní v rámci státu Izrael, ortodoxie, operuje tedy s tím, že Žid podle halachy židovského práva je ten, kdo se narodil židovské matce, nebo ten, kdo vykonal ortodoxní konverzi nebo gyur. Tady jenom vlastně, proč je to všechno tak kontroverzní. Například na občanství ve státě Izrael má nárok každý, kdo má alespoň jednoho židovského prarodiče, tedy nemusí být vůbec halachickým židem. Je to proto, že samozřejmě poté, co se za druhé světové války ve vyhlazovacích táborech sešli židé halachičtí, i tedy ti, kteří mají pouze částečný původ, tak samozřejmě nebylo možné upřít právo na návrat nebo občanství státu Izrael po této události vlastně nikomu z nich. Novější definice antisemitismu operují tedy nebo přidávají si ještě další pohled. A to je to, že de facto antisemitismus může být, jeho obětí se může stát i člověk, který vůbec židem není ani částečně, ani halachicky. Jde tedy o sociální konstruování této kategorie, snaží se vlastně nějakým způsobem, jde o to, jak vlastně žida, nebo kdo je antisemitou považován za žida. Jak si sami antisemité židy definují. Protože těch příkladů je mnoho, kdy tedy vlastně tím sociálním subjektem, což tedy může být jak jednotlivec, tak skupina, instituce, nebo právě i stát, tak se může stát obětí antisemitismu, aniž by vlastně spadal mezi židy. Mně osobně se líbí definice FRA, neboli tedy Agentury pro základní práva při Evropské unii, která je vlastně, bych řekla, že to vystihuje nejlépe. Mám ji tady, můžu ji přečíst tak, jak jsem ji našla kdysi na webu Židovské obce v Praze. Takže podle této definice lze za antisemitismus považovat takový způsob vnímání židů, který lze vyjádřit jako nenávist vůči nim. Slovní a fyzické projevy antisemitismu mohou být zaměřeny proti židovským i nežidovským osobám nebo jejich majetku, proti institucím židovské komunity a náboženským zařízením. Podobné projevy mohou být namířeny také proti státu Izrael. Antisemitský charakter mají, pokud je stát Izrael napadán jako představitel židovské pospolitosti kolektivní žid. Antisemitismus běžně obvinuje židy ze spiknutí s cílem poškodit lidstvo a je často používán k obvinování židů z aktuálních problémů. Antisemitismus se objevuje v mluveném slovu, v textech, vyobrazeních i v dalších aktivitách, kde využívá zlomyslné stereotypy a záporné takzvané charakteristické vlastnosti židů.
Marcela má nadvědu, že je příliš blízko ke mně a bude se mi snadno zastavovat, což ostatní kolegové nebudou mít tak těžké. Tak já bych poprosil Ivo Cedemana, on operabilizuje tento pojem. Ano, tak já se to pokusím říct stručně. Takže antisemitismus chápu jako nepravdivá obvinění vůči židům a jednání z nich vyplývající. To je všechno. Za mě děkuji. Ale Marša? Možná se není ani tak ten problém zhodnout se na obecné definici, co je antisemitismus, to bych souhlasil. Problém vždycky nastává ve chvíli, kdy se má ten či onen skutek, nebo ať už slovní, nebo nějaký jiný, identifikovat jako antisemitský. A proto já bych k tomu, co tady padlo, ještě dodal jednu věc, která si myslím důležitá je, a která navazuje na tu poslední větu, co se tam četla Marcela Zoufala z toho vídeňského centra, že to jsou, a zkusím to tedy říct, už to zapojit do té své vlastní definice, kterou vám tady přednesu. Antisemický je každý slovní nebo jiný skutek, který se nepřátelsky chová k lidem nebo institucím, které jsou považovány za židovské. A chová se k ním nepřátelsky proto, protože je identifikuje s tím, co si nositel toho skutku představuje jako esenci židovství, jako žida. A to znamená, to je ten kolektivní žid, tam se objevilo to kolektivní žid. Pokud já chápu Izrael jako vtělení židovstva, nějaké esence židovstva, a to je vlastně jistý typ esencialismu, že si myslím, že existuje nějaká esence židovstva, ta se vtělila do státu Izrael. A navíc k tomu ještě třeba je, aby ten esencialismus byl negativní. Ta esence je negativní. Židi škodí, způsobují války, chtějí ovládat, parazitují a tak dále. A tak dále. To si myslím je velmi, velmi podstatné, protože jenom nepřátelský akt, například k nějaké židovské instituci, například Izraeli, nebo kritika, jakkoliv třeba nepravdivá nebo nespravedlivá, která není motivována, která nemá tenhle subtext, která není motivována představou, že ten Izrael je vtělením všech židů, žida jako takového, podle mě není antisemická. Ale samozřejmě problém je, a diskutoval jsem o tom tady už s některými z vás, naposledy s panem Pavlátem, že jsou případy, kdy se to dá těžko stanovit. Ale tohle obecné pravidlo na identifikaci toho antisemitismu bych tady se pokusil tady odhadnout. Takže kdo je žít, rozhoduje antisemita, jestli tomu rozumím správně? Ano, myslím si, že není podstatné, nemusí existovat židé, aby existoval antisemitismus. My jsme v Česku, vzpomeňte si, že tady byla kdysi taková bizarní diskuse, že nemůže existovat rasově motivovaný antiromský útok. Vzpomínáte si na to někdy na konci 90. let? Protože přece Romové nejsou rasa. Takže vlastně ten trestný čin neexistuje. Že? A já jsem patřil teda k těm, kteří říkali, že to je hloupost, že ten trestný čin existuje ve chvíli, kdy ten pachatel na toho daného člověka útočí s rasově motivovanou nenávistí. A to je ovšem třeba doložit, že tomu tak je. Ale to klidně nemusí být ani někdo, koho my bychom tak obecně považovali za Roma. To může být skutečně nejdejné. Děkuju. A naposledy tady, ale samozřejmě několik nejméně kružovaných. Já jsem tady telefon. Předtím, než bych předložil tu svoji definici, tak jsem chtěl jenom doplnit k tomu pojmu semitismus. On se do těch objevoval a používal ho Wilhelm Marr. Používá ho právě v tom svém spisku Cesta vítězství židovství na germánství. A on tím pojmem semitismus označoval židovský element v Německu a jeho emancipaci, kterou on chápal jako konkurenci na německému národnímu ohrožení. A v rámci svého politického programu proti tomu, co nazýval semitismus, si pak založil antisemitskou ligu. Jo? Takže ten semitismus, ten původně existoval, ale je to samozřejmě konstrukce antisemity Wilhelma Marra. Pokud jde o moji osobní definici antisemitismu, já osobně používám definici, kterou bych asi jestli nedovolil někam napsat do odborné literatury, ale osobně pro mě samotného, že si říkám, že antisemitismus je iracionální nenávist vůči židům, jakožto židům. Teďka já se pokusím vysvětlit ta slova. Nenávist vůči židům, to jsme schopni pochopit, to není potřeba vysvětlit. Proč iracionální?
Protože subjekt nenávisti, to je, ať už ten člověk, ať už ten žid, nebo člověk, který je za žida považován, je nenáviděn jenom proto, že je žid, nebo proto, že je za žida považován, ať už je ve skutečnosti jakýmkoliv člověkem, ať už je člověkem dobrým nebo špatným. Proč také iracionální? Protože, už to zde padlo, ten antisemitismus do značné míry je schopen existovat nezávisle na to, jaký židé jsou nebo nejsou, nebo na tom, zda vůbec jsou nebo nejsou. To je potom ten antisemitismus bez židů. Ten antisemitismus bez židů v krajních polohách dokáže dojít až do takové situace, kdy se dva antisemity navzájem obvinili ze židovského původu. My jsme to tady viděli třeba mezinárodní stranou a národním odporem, mezinárodním odporem a sládkovými republikány. Asi by mělo zaznít, ono už to zde trochu zaznělo, ale já to říkám vždycky, když se mě na to někdo ptá, co to je antisemitismus. Pokud někdo, kdo je shodou okolností žid, je nenáviděn ne proto, že je žid, ale protože někomu utek s manželkou nebo někomu naboural auto, tak to samozřejmě antisemitismus není. O antisemitismu hovoříme ve chvíli, kdy ta nenávist je produktem negativního předsudku. Myslím si, že problém definice antisemitismu nespočívá v té definici samotný, ale taky už to tady zaznělo v tom stanovení hranic. Já osobně nemám problém, když třeba se snažím posuzovat nějaké antisemitské výroky a tak dále, tak nemám problém ukázat na ten, na kterém vím, že bychom se asi shodli úplně všichni. Jo, to je skupina těch explicitních výroků. Ale pak jsou takové, které patří do takové té šedé zóny, kde jako už tuším, že proizraelská pravice by se mnou asi souhlasila, kdybych to označil za antisemitismus, a už i izraelská levice by třeba už se mnou polemizovala a tak dále. Ta šedá zóna může být daleko komplikovanější, ale dávejme si taky na ní trošku pozor, protože do té šedé zóny mohou spadat třeba ti milovníci konspiračních teorií a tak dále. A je to takový ten čertík z krabičky, nikdy nevíte, kdy a jak to na vás vyskočí. A poslední věc, antisemitismus pro mě osobně je předmětem studie jakožto pro antropologa, protože si myslím, že antisemitismus je svým způsobem to, co antropologové nazývají othering, nebo konstrukce nějakého jiného, nějakého kolektivního sdíleného obrazu jiného, na kterého ta společnost promítá všechny své negativní obrazy, představy, touhy, obavy a vůči kterému se vymezuje. Náš jiný je tím, čím my všichni nejsme. Ovšem, jakkoliv vehementně tvrdíme, že ten jiný je tím, čím my nejsme, tak je naší konstrukcí, je naší produkcí, je produktem našeho myšlení a je vlastně naším odrazem. Čili náš adr, to jsme vlastně my sami. A proto je zajímavé sledovat antisemitismus z hlediska antropologického, protože podle zkoumání té podoby z nežida, jaký konstruují antisemité, se můžete dozvědět něco více o antisemitech samotných a o odvrácené straně našeho, jak se říká, kulturního diskurzu. To asi všechno. Děkuju. Přemýšlím, jak by to bylo, kdyby nějaký žid někomu utekl s manželkou v tom cizím autě, jestli by to už byl antisemitismus, nebo jestli pořád ještě spadalo. V případě, že by ten zřezený manžel potom začal říkat, že mu utekl v autě, protože židi jsou přece takový chlípný, tak v tu chvíli by to bylo antisemitismus. Děkuju, tak děkuju za upřesnění. Vím, na co si mám dát pozor. To celá důležitá otázka, která v podstatě latentně zaznívala v téměř všech odpovědí, je tato. Antisemitismus může studovat historik, může ho studovat někdo, kdo se zabývá vzdálenější nebo nedávnou minulostí, ale velice obtížně by ho studoval třeba antropolog, pokud by nebyl antisemitismus kolem nás. Takže moje další otázka je, jestli tedy antisemitismus, který dneska vidíme kolem sebe, ať už je silný nebo slabý, ať už má ty nedovolené příčiny, jestli jde o nějaký nový jev, nebo jestli jde o pokračování něčeho, co bychom mohli vidět v roce 1900, v roce 1500 nebo v roce 0. Je tady nový antisemitismus, nebo žádný nový antisemitismus není a jde jenom o nové vydání něčeho, co už dávno známe. No zase zkusíme po stejném pořadí.
tak vlastně koncept nového antisemitismu je v dnešní době velmi diskutovaný, nejen tedy mezi akademiky, ale řekla bych i mezi aktivisty, je velmi oblíbeným námětem. Musím říct, nový antisemitismus mě je jako poměrně jedno, jestli se mu říká nový nebo starý. Já si myslím, že jako zase musíme se dívat na ten obsah. Určitě nový antisemitismus je nový v tom, že vlastně před vznikem státu Izrael nebylo možné vlastně nějakým způsobem do tohoto konceptu zatáhnout nebo tedy integrovat právě vlastně židovský národ jako Izraelce. Takže v tom si myslím, že je něco nového, je k tomu, vlastně se k tomu vyjadřuje spoustu různých autorů s tím, že i ti, kteří souhlasí s jeho existencí, tak jeho vznik kladou do různých období, která většinou ale jsou v tom se shodují, že souvisí s eskalací blízkovýchodního konfliktu, konkrétně izraelsko-palestinský nebo arabsko-izraelským konfliktem. Takže můžu říct, já například se stotožňuji s tezí Jehudy Bauera, který tvrdí, že vlastně to je pouze starý antisemitismus v novém hávu, který vlastně je vždy navázán na spouštěcí mechanismus právě na tu eskalaci konfliktu na Blízkém východě. Tady je ještě zajímavá věc, že vlastně tohle téma se dlouho přehlíželo vlastně v evropských institucích. Málo kdy bylo přiznáno, že právě vlastně situace v Izraeli je reflektována nárůstem antisemitismu v Evropě a před třemi lety tedy právě Evropská unie nebo právě FRA, Fundamental Rights Agency, vydala prohlášení, že vlastně k tomuhle dochází, takže to je... Je to v podstatě zajímavé v tom, že o tomhle informovali nebo se na to snažili poukázat akademici z celého světa nebo židovské instituce se snažili nějakým způsobem zalarmovat Evropu v tomhle ohledu, ale k uznání tohoto jevu došlo poměrně nedávno nebo poněkud pozdě. Děkuji. Ivo Cerman. Dobře, tak antisemitismus je zdají nový. Takže tyto formy nenávistí k židům založené na nepravdivých obviněních byly v historii lidstva různé. Navíc musíme brát v potaz, že byly vyslovány taky z různých stran. Takže vlastně nemůžete nikdy říci, že v nějaké epoše existuje jeden antisemitismus, který by byl všem společný. Ale rozhodně je, nebo současné formy antisemitismu jsou nové v tom smyslu, že existují v nových podmínkách daných řadou nových okolností, které nastaly po druhé světové válce. A těmi dvěma největšími změnami jsou na jedné straně realita holokaustu, tedy že holokaust proběhl, a na druhé straně vznik státu Izrael, jako tedy židovského státu. Všichni víme, že vznik státu Izrael byl jaksi následován řadou válečných konfliktů a vleklou mezinárodní krizí na Blízkém východě. A to vedlo k tomu, že řekněme, do Izraele se začaly promítat nejrůznější, nebo začaly se na ně vstavovat nejrůznější obvinění nepravdivá. Často jsou to obvinění založená na starších tradicích, o kterých se dnes už málo ví. Ale opravdu říkám to jako takovou kuriozitu, že už u některých autorů 17. 18. století se jaksi v předzvěsti na základě nějakých informací o válkách starých Izraelitů v Bibli předpovídalo, že kdyby náhodou jestli Židé dostali možnost založit znovu židovský stát na Blízkém východě, tak by to byl stát zločinný, který by pořád válčil a
byla by to zkrátka katastrofa. Ale chci říci, že v těchto obviněních se zároveň, i přesto, že, že byla vyslovená v hlavních podmínkách, v nich pokračují některé starší motivy. V první řadě je to tedy takový ten stereotyp Žida, který si všechno kupuje penězi, který je lakomý. To zaznělo konec konců i v té ukázce z dokumentu Obyčejný sionismus, kde bylo naznačeno, že Židé si nějak to právo nebo tu možnost založit stát Izrael koupili špinavými penězi. Pak je to opakovaná teze o židovském spiknutí, buď v té podobě, že jakási izraelská loty ovládá americkou politiku, nebo konec konců i výklad blízkovýchodního konfliktu, jako konfliktu zavněného jednostranně Izraelem, nese taky stopy teorie spiknutí, protože je to vícestranný konflikt. Takže nelze říct, že by měl pouze jednoho viníka, který by si všechno kontroloval. Jsou takové výklady, které třeba válku za nezávislost interpretují jako nějakou předem připravenou izraelskou akci s cílem dobít území a vysídlit arabské obyvatelstvo. Ale můžeme říct, že se tady objevují některé starší motivy. Posledním z nich, možná asi takovým nejkontroverznějším, je právě motiv vraždy. Motiv, říká se tomu nesprávně, rituální vražda. Současný výzkum tenhle výraz už zamítl. Spoukla se na to, že v dlouhých dějinách této pověry chybí tedy ten motiv rituálu, chybí tam tedy to opakované jednání. Vezmeme tedy různé případy údajných rituálních vražd někde od 11. století až po současnost, tak zjistíme, že tam skutečně ten motiv rituálu chybí, že se ta podoba údajných skutků vražd stále mění. A ten konstituující prvek této legendy je vražda dítěte. Vražda dítěte, které pochází z toho většinového národa, v jehož prostředí židé žijí. No a tenhle motiv, ten nám tedy pokračuje i dnes a objevuje se samozřejmě i ve zpravodajství třeba o arabsko-izraelských válkách nebo v knihách na toto téma, kde se, řekl bych, někdy až příliš snadno vyslovují velice závažná obvinění, aniž by k ním byly důkazy. Po případě veřejnost má schon takovýmto obviněním věřit. Já chci říct jenom, protože mluvíme v Čechách, že ta fáze historie rituální vraždy, kterou my známe nejvíc, tedy ta vražda v Polné, je v dlouhých dějinách tady toho mýtu vlastně velice výjimečná. Protože to bylo relativně krátké období druhé poloviny 19. století, kdy se v roli obětí objevovaly mladé ženy. Což můžeme spekulovat o tom, s jakými změnami v evropské společnosti a smýšlení toto souviselo. Ale chci říct, že tohle bylo v dlouhých, velmi dlouhých dějinách mýtu o rituální vraždě velice, velice výjimečné období. Takže to je vše. Já bych měl možná doplňující otázku, jestli tomu rozumím správně, tak ty za antisemickou nepovažuješ kritiku Izraela, ale ten typ kritiky, který užívá vzorce, které známe ze středověkého nebo raně novověkého prostředí evropského, to znamená vnímání toho konfliktu jako pokračování rituálních vražd nebo pokračování různých údajných židovských praktik typu šachrování a podobně. Ne každá kritika Izraele by byla antisemická, ale jen taková, která má tuto podobu. No já už jsem řekl v té své definici, možná bylo tématem na metodologickou debatu, jaká je moc nebo funkce definic ve společenských vědách, tak to definici jsem řekl, že jde o to, zda je to obvinění pravdivé nebo nepravdivé. A pak jde tedy o to následné jednání. To jsem k té definici připojil, protože pak by někdo mohl říci, že někoho neobvinoval, ale pouze vraždil například. Takže to není antisemitismus. Jo? Takže proto jsem to do té definice takhle spojil, ale klíčové je, zda to je pravda, zda obvinění je pravdivé nebo není pravdivé. A to si myslím, že by mělo platit i v otázce kritiky státu Izrael. A co se týče té otázky, zda se to vztahuje pouze na to nebo ono jednání nebo politiku státu Izrael, tak tady musíme brát v potaz, že Izrael je jenom jeden. Kdyby bylo víc Izraelů, kdyby bylo víc státu Izrael, jeden
arménský, jiný židovský, další, já nevím jaký, tak bychom samozřejmě mohli přidávat k tomu nějaké, nějaké další podmínky, ale jenom jeden stát Izrael, ten je židovský, takže si zkrátka nemůžeme tady nějak odmyslet tuhle skutečnost od obvinění vznášených proti tomuto státu, protože to je ta metodologická poznámka, tato definice nemá funkci, abych tak řekl, normotvornou, to nám pouze pomáhá, jak si pojmenovat realitu, popsat realitu. Rozumím. Já jsem v každém případě jsem se chtěl vyvarovat toho, abychom mluvili o blízkovýchodní politice, ale spíše o té naší realitě, ale jak vidno, tak vlastně ta debata přece jenom se nevyhýbá tomu, aby jsme se dostali za hranice Evropy. Stejná otázka pro Pavla Baršu. Je tady nějaký nový antisemitismus, nebo je vůbec antisemitismus nakonec, ale je-li, tak je to nějaká nová forma, nebo je mnoho různých forem, jak naznačili Rosemann? No, já myslím, ale, že se nemůže vyhnout Blízkému východu, protože ten termín nový antisemitismus většinou je právě považován, a tak, jak to říkala i Marcela Zoufala, je většinou používaný v kontextu, a konec konců i Rosemann říkal, že to souvisí s vznikem státu Izrael, s holokaustem, takže se tomu nemůže vyhnout, se mně zdá. Jo? Že ten, tak jak, pokud já si dobře vzpomínám, tak vyšla knížka do New Antisemitismu někdy v roce 1974 v Americe, sponzorovaná Anti-Defamation League, jo? Která to jasně charakterizovala jako, že to je nenávist vůči Židům, která se projevuje kritikou a napadáním státu Izrael. A od té doby si myslím, takže já bych vycházel z tohle, jako, že tohle je ten nový formy antisemitismu, který jsou spojený s blízkovýchodním konfliktem, jako z nějaké pracovní definice. A já si myslím, že takové formy existují, jo? Že má smysl o tom mluvit takhle. A myslím si, že existují dvě, respektive jedna, která existuje, a druhá, kterou bych spíš nazval pokušením antisemitismu, nebo něčím, co podle mě je marginálnější, než se zdá. Obě dvě ty formy mají své počátky, podle mě dají se datovat dřív daleko, do 20. let 19. století v případě islámského antisemitismu. A to pokušení levicového antisemitismu do 19. století, že jo, kde někteří levicoví, radikálně levicoví aktivisté měli sklon identifikovat kapitalismus s židovstvím. Takže ty formy mají starší kořeny, ale myslím, že do popředí skutečně, do takového mainstreamu přišli v 70. a 80. letech, a to ze specifičtější historickou situací, než kterou zmiňoval Rosemann, nikoliv s vznikem Izraele v 48., ale s okupací těch arabských území v roce 67. A proto taky ta kniha podle mě na tohle reagovala. Reagovala na nějakou novou situaci, kdy ta kritika najednou přišla z nových, z nových segmentů, odkud předtím nepřicházela. Já začnu tím levicovým, to, co jsem nazval pokušením levicového antisemitismu. Je důležité rozlišit 48 a 67 právě proto, že levice celkově, a samozřejmě to teďka budou brutální generalizace, no, že mě nechytejte za slovo, je to velmi hrubá mapa. Levice celkově, jak mainstreamová, ta radikální, měla sympatie ke státu Izrael, protože to byl socialistický stát, měl hegemonní, byla socialistická ideologie, ze začátku dokonce ho podporoval Sovětský svaz a tak dále. A takže ve chvíli, kdy se najednou v 70. letech začala ozývat kritika, a velmi radikální kritika, z levicového segmentu, tak a obzvláště z té západní levice, sovětská propaganda už od 50. let samozřejmě napadala sionismus, a v 60. se to zintenzivnilo a to byl příklad toho filmu. Ale západní levice skutečně sympatizovala kibuci, socialistický stát a tak dále. A tam se něco změnilo v tom roce 60. Levice najednou začala čím dál tím víc kritizovat, ať už mainstreamová levice jako sociální demokratický strany nebo radikální levice. A skutečně se mně zdá, že o dalších 20 let později určitý typ radikální kritiky Izraele často ve chvíli, kdy se najednou spojí s konspiračním bludem, s představou, že Židi vlastně jsou schopni manipulovat Spojené státy ke své vlastní podpoře a tak dále, tak to je instance, kde se objevuje podle mě levicový antisemitismus. Já osobně ale, protože trošku komunikuji s tímhle polem té současné politiky, tak musím říct, že to jsou spíš výjimky, kde za tou radikální kritikou Izraele, která může být třeba nespravedlivá,
ale většinou za ní nevidím nějaký antisemický blud, ale občas se tam objeví. Ale důležitější a skutečně to, co se týká Evropy, Česka zatím moc ne, ale Evropy se týká ten islámský antisemitismus. A to je důležitější věc, protože do Evropy, obzvláště ve Francii, to bylo právě za druhé intifády, vlastně se přelival ten konflikt, že ty předměstí arabský začínají vlastně jakoby tam rozehrávat nějakou vlastní intifádu a často identifikují Židy, nebo ty, kteří považují za Židy, a projevuje se to verbálními útoky proti ním, fyzickými útoky a tak dále. Který samozřejmě plynou už z toho, to by odpovídalo téme takovýhle incidenty, kdy je někdo na Pařížské ulici napadnutý za to, že je Žid, protože Izrael dělá to, co dělá, samozřejmě implikuje to, že se ten Izrael představuje jako vtělení, jako nějaká instituce, která představuje všechny Židy. Takže už je tam tahle esencialistická generalizace a tohle já si myslím, že je antisemitismus. A ten skutečně kvůli tomu, tím se právě zabývá ta agentura v té Vídni, protože to je skutečně reálný problém. Že se znova po 40, nebo 50, 60, možná i více, od 30. 40. let se poprvé setkáváme se situací, kdy v určitých společnostech, třeba ve Francii, v určitých místech, si Židé třeba bojí nasadit kipu, protože neví, jestli jim náhodou nějaký výrostci arabštinu napadnou. A tohle souvisí s mainstreamováním, použiju to strašné slovo, toho islámského antisemitismu, který já charakterizuji trošku specifičtěji. Vycházím z Bernarda Lewise, z jeho práce Semites and Anti-Semites z roku 86, kde on si kladl přesně tuto otázku. Existuje tady nějaký islámský antisemitismus, jak to je, jaký vztah má k evropskému? A odpověděl na to zhruba následujícím způsobem, říkal ne. V podstatě odmítl tu oficiální izraelskou verzi, která od Ben-Guriona a Eichmannova procesu se stala součástí té izraelské propagandy, která vlastně říká, že ta neschopnost vyřešit ten konflikt a ta agresivita těch Arabů, neschopnost domluvit se a tak dále, plyne z toho antisemitismu. A ten Lewis tehdy, v tom roce 1680, řekl, ne, to tak prostě není, to je naopak. Ten antisemitismus islámský šel do popředí právě proto, že tam je ten konflikt. Ten konflikt prostě je konfliktem o území, kde ti Arabové se dostali do sporu prostě s nějakými osadníky z Evropy, kteří jaksi si nárokují právo na jejich zemi. A ten konflikt má různý fáze a tak dále. A teďka, jak si šla do popředí, v první chvíli po druhé světové válce byl spíš rámovaný tím nacionalisticko-antikolonizačním diskursem, který nebyl nutně antisemický, který byl radikálně antisionistický, protože identifikoval sionismus jako formu kolonialismu. Ale to samo o sobě může být velmi radikální a nebezpečný pro stát Izrael, není to antisemitismus, protože tam ten Izrael není vtělením židovstva, je vtělením kolonialismu. Ale tyhle Násirovi a jiný hnutí zkrachovali, nebyli konec konců schopni s ním Izraelem nic udělat, z hlediska arabského a muslimského vědomí. A tak najednou do popředí přichází to, co už formuloval Rashid Rida po roce nepletu ve 20. letech, kdy vlastně spojil klasické islámskou představu, esencialistickou představu o Židovi a o Židech z Koránu, která nemá nic společného s moderním antisemitismem, protože Židi tam jsou ta skupina, na kterou vlastně Mohamed vyhrál, že nejsou nebezpeční, oni jsou možná opovrhovaní, ale na rozdíl od křesťanů taky nejsou nebezpeční ani teologicky, že naopak jsou chápaní jako předchůdci. A jo, jsou opovrhovaní, mají nerovné postavení, ale není tam žádný spiknutí například, jo, židovský spiknutí. Spíš z křižáckých válek byla tam ten antagonismus proti křesťanům, že tam je to nebezpečí. A ten Rashid Rida propojil tady tenhle klasický, podle Lewis, se snažím reprodukovat Lewise, propojil tenhle klasický antijudaismus nebo esencialistický pojetí Žida v islámu, propojil s moderním antisemitismem, s tak jak je paradigmaticky vyjádřeno v protokolech sionských mudrců, a udělal z toho takovou jakousi směs, která byla ze začátku relativně marginální, protože byl důležitější ten arabský nacionalismus a dekolonizace, ale ve chvíli, kdy ten arabský nacionalismus zkrachoval v 60. 70. letech, tak najednou tohle se stalo mainstreamem. A tohle se vlastně potom přelívá z toho, a tohle je mainstreamem, bohužel podle mě i v řadě médií, jako arabských a muslimských v současné době, a to se přelívá potom do toho evropská předměstí. Já jsem rád, že jsme se vrátili do Evropy, paní Vrč, no. Tam jsem chtěl zůstat.
Já nevím, jestli bych s tebou souhlasil ohledně toho nástupu muslimského arabského antisemitismu. Ne, jestli k tomu můžu. Já jsem jenom chtěl právě k tomu doplnit, že na tom vzestupu antisemitismu v islámských zemích ten začíná dříve, že jo, ještě předtím, než lidé přicházejí, než se rodí sionistické hutí, kdy, a to píše zase Bernard Lewis třeba v knize The Jews of Islam a další, že Lewis popisuje úlohu křesťanských církví, východních církví na území Osmanské říše v přenosu antisemitských stereotypů do islámského myšlení. Typickým příkladem vidíš Damašská aféra roku 1840. Tam asi nemůžeme hledat nějakou společnost se sionismem. Můžu technickou. On říká v té knize, co jsem četl, já mu říká dva faktory. Jeden tady tento, přelívání evropského antisemitismu do arabské a druhý ten konflikt. Je to minimálně kompatibilní. Obouvám se. Jenom ve dvou větách, já jsem jenom poukázal, že ten obrovský institucionální nárůst arabského antisemitismu je možné pozorovat už minimálně v 50. letech. Celá řada třeba nacistických ideologů našla velice dobré zaměstnání v Sýrii a v Egyptě už v 50. letech byly zakládány ústavy pro boj proti sionismu a lidé se stávali obětí fyzických útoků právě proto, že jsou Židé, zejména teda v tom blízkovýchodním prostoru, ale nenom tam, takže já si nejsem jistý, jestli ten 67. rok je tak zásadním zlomem, ale to jsem zůstal teda zase na tom Blízkém východě, vrátíme se do Evropy, vrátíme se k Zdeňku Tarantovi a otázce, jestli tady je nový nebo starý antisemitismus, nebo jestli je vůbec nějaký antisemitismus relevantní. Jenom malá věta k Blízkému východu. Někteří ideologové například strany Bás, tak měli určité vlivy, Michel a tak dále, kteří jako měli že jo, přes to francouzské prostředí a tak dále. Nový antisemitismus. Já se přiznám, že se s tím pojmem nevím moc rady. Za prvý, tady vás poznám, že každý z nás vnímáme začátek toho pojmu, nebo definici, nebo místo, kdy byl na pojem poprvé definován, v jiném časovém období. Definice, kterou jsem slyšel já, tak zase říká, že ten pojem nový antisemitismus pomohl hodně spopularizovat Pierre-André Taguieff ve Francii, to jsou knihy La Nouvelle Judéophobie, omlouvám se, neumím francouzsky, ale zkrátka nová judéofobie, kdy on zase kladl ten počátek nového antisemitismu do období druhé intifády, do období toho přesunu těch bouří na ta arabská předměstí ve Francii. Takže tady se ukazuje, že máme vlastně, co to je nový. Jo? Tady vlastně narážíme na to, co to je vlastně nový. Já nevím, jestli je vlastně nový. Já osobně, pokud můžu, tak se tomuhle termínu spíš vyhýbám, a spíš se snažím pracovat s tím klasickým fenomenologickým členěním na sociální antisemitismus, rasový antisemitismus, náboženský antijudaismus, s tím, že tyto formy, teda, nebo tyto fenomény, tyto typy, mohou dostávat v různých obdobích různé další významy, jsou to takové vrstvy. Jo, to, co dneska označíme za nové, to bude za pár desítek let bohužel staré a bude, obávám si, něco nového. Příklad. Nový antisemitismus. Příklad. Jak se proměnil antisemitismus během 20. století. V první polovině 20. století se volalo Židi táhněte do Palestiny. Ve druhé polovině 20. století se volalo Židi táhněte z Palestiny. Zůstává nějaké kolektivní obvinění Židů, ale mění se ten směr, řekněme. Nový antisemitismus, co to je nový antisemitismus? Mění se nám klasická představa o tom, že Židé, ta středověká představa, že Židé otravují studny, tak ta nám mizí. Ale představa o tom, že Židé šíří nemoci a že vytváří nějaké nové chřipkové viry a tak dále, tak ta zůstává dodnes.
A projevovala se ta obvinění třeba vůči židovským lékařům během Staležovy vlády a tak dále. Jo? Čili ta stará, na tu starou vrstvu se nabalily nějaké nové projevy. Čili je opravdu velká otázka, co to je vlastně nový. A já souhlasím právě s tímto Bauerem, který, nebo třeba i s Dinou Porad a dalšími, kteří jsou s tím termínem trošku opatrní. Pokud jde o antisemitské projevy ve vztahu k Izraeli, spousta tady toho zazněla. Já bych asi řekl, že jsou takové dva scénáře, které já osobně považuji za projev, teď už řekněme, toho nového antisemitismu, jak to definoval třeba Tagiv, ve vztahu ke státu Izrael. Za prvé, ve chvíli, kdy je téma Izraele a sionismu použito pouze jako nějaký osobní můstek, kdy vlastně o ten Izrael vůbec nejde. Jde o to zaútočit na Židy. A ten Izrael je jenom nějaké nové téma. Ve chvíli, kdy tahleta podmínka je splněná, kdy tam vstupují ty teze mezinárodní spiknutí, rituální vražda a tak dále, otravování studní, i to se udělalo z palestinského konfliktu objevuje, otravování studní, tak tam se asi o tom novém antisemitismu bezesporu hovořit dá. Protože k tomu, abych vznesl nějakou kritiku vůči židovskému státu, tak kvůli tomu nepotřebuju žádný teze o mezinárodní spiknutí nebo rituální vraždě. Prostě řeknu, co udělal blbě, když to řeknu takhle jako, jak se říká u nás. A za druhé si myslím, že o novém antisemitismu se dá hovořit tam, kde jsou všichni Židé činěni kolektivně zodpovědnými za selhání, ať už skutečná či domnělá, jednoho státu. Jak si stříkat grafity na synagogu Židi vraťte Gazu v reakci na izraelskou operaci v Gaze je úplně to samé, jako kdybychom v reakci na ruskou operaci v Čečensku stříkali cosi na pravoslavné kostely. To by nás nenapadlo něco takového udělat, ale u synagog nás to z nějakého důvodu napadá, jako by snad synagoga byla velvyslanectvím Izraela. Jestli chcete protestovat proti Izraeli, vždycky říkám, ambasáda sídlí v Bárenjevo ulici na Hradčanský, jděte tam, to je místo, kde můžete vést svůj protest. Samozřejmě problém rozpoznávání nového antisemitismu a tak dále, je to problém, já osobně s tím neustále bojuju, že já sám si uvědomuji, že prostě mohu být zaujatý tak či onak. Ale myslím si obecně, že jeden z rozpoznávacích znaků je, že kritika je konkrétní a adresná. Byť třeba nevždy férová. Prostě každý stát se musí vyrovnat s tím, že se o něm říkají i hnusné věci. Ale antisemitismus je nekonkrétní, je demonizující, hovoří v kolektivní rovině, používá různé delegitimizace a používá také dvojí standardy. To, co odpustíme Rusku, to neodpustíme Izraeli. To, co Francii odpustíme, to neodpustíme Izraeli. To, co odpustíme Sýrii, to neodpustíme Izraeli. V tu chvíli je tam určitá předpojatost a to může poukazovat na to, že ten mluvčí je antisemitsky založen. Proč se to špatně posuzuje? Třeba když posuzujeme karikatury, tak problém je v tom, že například ve válečných konfliktech vyobrazování vůdců nepřátelského státu jako krvelečních bestií se běžně používá ve válečných konfliktech. Ale vůči Izraeli do toho může vstupovat téma krevní pověry, té rituální vraždy, jak tady zazněl. Jo? A občas rozlišit to není jednoduché. Podobně symbol chobotnice. To je symbol, který byl hodně používán jako symbol mezinárodního spiknutí. Že jo? Možná znáte takové ty karikatury tou chobotnicí, obklopující svět. Ale v arabském tisku se ta chobotnice používá třeba i vůči Iránu. Třeba Saudská Arábie používala motiv chobotnice v karikatuře, která měla zobrazovat, že Irán se jaksi plete do událostí v Bahrajnu a tak dále. Čili někdy je to opravdu strašně náročný a vždycky říkám, posuzujte kontext. Učím se vykecat. Děkuju. Máme trochu zpoždění, ale určitě by byla chyba opomenout tu poslední třetí otázku a ta se týká nás jako Čechů a naší země jako České republiky. O
České republice se někdy mluví jako o nejméně antisemitské zemi. Nakonec v nedávných parlamentních volbách se velice dobře umístil kandidát, který otevřeně o sobě mluvil jako o Židovi. Nebyl s tím žádný problém. Mně se aspoň zdálo, že útoků na něj jako na Žida bylo velice málo, nebo téměř nebyly. Nedávno, když jsme se setkali s Ivo Cermanem, tak jsme měli spor o to, jak silný vlastně ten antisemitismus tady je. Já jsem tvrdil, že je slabý, ale nicméně relevantní otázka to je, tak je u nás vlastně antisemitismus, kdo je, vlastně jsou to různé skupiny, odkud se bere a jak na to reaguje vlastně ta většina, která pravděpodobně antisemitická není. Tak já se nedokážu odpovědět na to, odkud se bere. Pojďme dnes. Taky nad tím často přemýšlím, myslím si, že většinová česká společnost antisemická není. Samozřejmě bez výhrad, ale u toho tady máme extrémisty. Samozřejmě je tady latentní antisemitismus, to bez pochyby. Potom samozřejmě, jako bychom dlouho mohli mluvit o tom, co v české společnosti, jaké břímě vlastně nesou třeba Romové, romská minorita, co to znamená pro ostatní minority a tak dále, ale to není dnešním tématem. Já bych se spíš pozastavila nad tím, že vlastně jakoby řekněme české vzdělané kruhy se často nechávají slyšet právě, že jakoby jsme všichni tady filosemité v Čechách a slýchám to často i vlastně z úst svých židovských přátel. Mně na tom vlastně přijde zajímavé, že je za prvé, že vůbec je důležité něco takového zdůrazňovat. Pokud by ta společnost nebyla vůbec antisemická, proč bychom vlastně si měli pořád všichni se tady ujišťovat o tom, že je to tady vlastně, že to prostředí je Židům přátelské. Takže to je jedna věc, jak vlastně Honzo zmínil, prezidentský kandidát Jan Fischer byl dlouho ještě favorizovaným prezidentským kandidátem. Všem byla jsem na debatě, kterou vedla tady přítomná Irena Kalhousová. Bylo to vlastně kavárna tří generací, mezigenerační pohled tedy na dědictví Šoa, kde jedna z otázek Ireny vlastně třem účastníkům diskuze byla, jestli by chtěli Jana Fischera za prezidenta. A pokud si dobře vzpomínám, dva z nich tehdy řekli, že ne. A to proto, že by v české společnosti vzrostl antisemitismus. Je třeba dodat, že předchozí otázka právě směřovala na to, jestli je česká společnost antisemitská a všichni tři účastníci myslím, že řekli, že nikoli. Takže to je jenom vlastně na tom, co bych chtěla ilustrovat asi určitý rozpor. Jinak mi přijde ještě zvláštní, nebo je tady určitá paralela právě třeba s česko-židovským asimilačním hnutím ve 30. letech, které taky vlastně neustále zdůrazňovalo, jak je ta většinová společnost vlastně válečná a filosemická dokonce až do té míry, že nedoporučovali vlastně Židům svým vlastně spoluobčanům emigraci do Palestiny. Trvalo to de facto jakoby do příchodu Němců. Bylo to taková jakoby jenom zvláštní paralela, kterou někdy poznávám právě z tomhle entuziasmu jakoby židovské minority určité většině. To je asi všechno. Možná mám doplnící otázku. Ty jsi psala nějakou práci o českém antisemitismu, jestli se nemýlím. Máš třeba nějaká statistická data, jak se lidé vyjadřovali? No, vlastně tady chybí jakákoliv studie jakoby hlubšího typu. Vlastně, co se týče většinové populace, máme velmi dobré údaje vlastně z ministerstva
vnitra, které monitoruje právě extremistické skupiny, ale na většinovou populaci se tady vlastně nic zatím nezrealizovalo. Teď je zajímavé, že něčemu podobnému se věnuje vlastně Evropská unie plošně, realizuje první vlastně jakoby hloubkový výzkum toho, jak právě vlastně evropští židé v 9 různých zemích, jak vnímají vlastně antisemitismus, jak se cítí, protože samozřejmě ten antisemitismus v Evropě, řekla bych, obludně narůstá. Česká republika toho byla zatím ušetřena, ale vlastně neznamená to vůbec, že se nám to v budoucnu vyhne. Myslím si, že jako takovým velmi varovným signálem je to, že Židé začínají po Evropě migrovat. Vlastně opouštějí Maďarsko, opouštějí Dánsko, což vlastně třeba pro mě je velice varovné, protože Dánsko samozřejmě. Jako, myslím si, že tenhle trend už vlastně by měl vyprocovat tedy z letargie všechny, kteří no, stále pochybují o přítomnosti nového, starého. Děkuji. Ivo Cerman. Dobře, tak jestli naše společnost antisemická, nebo jestli u nás je antisemitismus, jsou takové otázky formulované, tak řekl, esencialisticky. Protože a druhý problém vidím v tom, že antisemitismus, stejně jako řada jiných jevů z oblasti myšlení, z oblasti dějin myšlení, můžeme říci, tak to není něco, co by se dalo nějak kvantifikovat, nelze měřit, že toho je víc nebo míň. Jo? Takže tahle metoda tak úplně nefunguje. Přístup, který podle mě je smysluplný, by se měl spíš ptát potom, zda jsou nějaké formy těch antisemitských, to je nepravdivých obvinění vůči židům, nějak společensky akceptovány. Zase z nich staly kulturní konvence. Otázka je, jestli to zná, samozřejmě, můžeme mít různé odpovědi, ale podle mě určitě směrodatné, pokud se nějaká takováto obvinění objevují v médiích, hlavně ve veřejnoprávních médiích, pokud se objevují tedy v tisku, v knihách, pokud se třeba dostanou i do výuky. Takže a pokud samozřejmě tady taky otázka, pokud se z toho stává argument, kterým se ohání politici. Politici, kteří ho používají, tím myslí argument, který je používán politiky ústavní. Samozřejmě by se mohlo stát, že nějaký politik bez dostatečného citu pro společenskou atmosféru použije antisemický argument, ale nevyplatí se mu to. V takovém případě samozřejmě nemůžeme říct, že by daná společnost byla antisemická, ale byl by to spíš jaksi opačný efekt. No, a u nás, to se děje u nás? Nebo? Jak to se to dostanu? U nás v Čechách, nebo v bývalém Československu, vždycky byla nějaká forma takového antisemického obvinění společensky akceptovaná. Takže vždycky u nás něco z toho existovalo ve společensky přijatelné formě v podobě konvence. Když to vezmu chronologicky od konce druhé světové války, to znamená v období, kdy můžeme mluvit o novém antisemitismu, tak hned po druhé světové válce se kauzou, která učinila antisemitismus společensky přijatelným, stal spor o restituce židovského majetku. To byla ta otázka, která skutečně dokázala Čechy chytnout za srdce, protože těm Židům se nechtěli jako nikomu vracet zpátky jejich továrny nebo další majetek. Známá je kauza Emila Béra a jeho textilní továrny. Můžu těm restitucím? Bylo by zajímavé se rovnou to teďka s tou debatou o církvi. To určitě taky, jo. Nechci toho Čecha chytat za to srdce příliš moc. Takže já bych se stal radši u toho staršího stavu. Takže tohle, jak se dokázalo veřejnost oslovit a zvrátit, abych tak řekl, pocitovou náklonnost k obětem holokaustu proti nim. A to souvislo s překonáním těch dvou nových okolností, o kterých jsem mluvil na začátku, to je realita holokaustu a krátce na to vzniknuší tady stát Izrael, protože bylo potřeba zbavit Židy nějak toho statutu oběti
holokaustu, nebo židovské tragédie, jak jsem tenkrát říkal. Takže, a pak tady bylo ještě potřeba další věc, zpochybnit židovské zásluhy v odboji. No a tohoto úkolu se chopila komunistická propaganda, takže známe projevy Václava Kopeckého, který zpochybňoval skutečně účast židů v odboji. A co se týče tedy židů a holokaustu, tak se vyzdvihovala zejména otázka, že se musí prošetřit, do jaké zda někteří židé se náhodou na těchto zvěrstvech nepodíleli. Takže se tady už od začátku vyzdvihovala ta potenciální otázka, jestli oni nejsou náhodou spoluviníci. Ta nakonec se dostala do popředí, takže se postupně vlastně už od začátku 60. let se začal stírat židovský charakter holokaustu, tedy to, že tady byla politika zaměřená na vyvraždění židů a zdůrazňovaly se zejména oběti slovanských národů. Takže analyzujeme-li učebnice dějepisu z tehdejší doby, tak vidíme překvapivě, že se o židech jako obětech holokaustu mluvilo v 50. letech, ale pak najednou mizí. A pak se v učebnicích dějepisu objevuje už jenom všeobecná formulace, že v těchto vyhlazovacích táborech byli vražděni Rusové, Poláci a příslušníci jiných národů. A pak už tam mizí židé i jako v nějaké souhrnné poznámce, třeba, že by tam byly mimo jiné i židé. Takže to byl takový ten začátek. A pak se postupně začalo dostávat do popředí obvinění proti státu Izrael. To se v určitém mezidobí, zhruba od toho roku 52 až do roku 67, tedy mělo prim obvinění za spiknutí, které souvislo samozřejmě se slovanským procesem, tedy je jakási představa, že sionisté jako výpykle za účelem uchopení moci. Tady přicházelo ke slovu vykonstruované obvinění, tedy nikoliv ten esencialismus, ale ten žid jako konstruovaný žid. Takže se obvinovali ze sionismu lidé, kteří pod židovského pokud nebyli. Za slovanského procesu ještě nějací židé v čele strany našli, to ještě šlo. Ale později v roce 68 už vlastně v vyšších pozicích byl akorát František Kriegel a tak se tady udělal arcispiklenec z vitárně historika Eduarda Goldstückera a pak se začaly zkrátka ze sionismu obvinovat politici, kteří pod židovského pokud nebyli. Jako třeba Otašik a další. Zkrátka, to židovské obvinění, maskované jako obvinění ze sionismu, se tenkrát orientovalo na obvinění tedy ze spiknutí a vztahovalo se i na lidi, kteří vůbec židovského původu nebyli. No a zhruba od 6-denní války, u nás byl ten trend zdržen pražským jarem, takže sotovičí svou nastoupil od začátku normalizace od roku 69, tak od té doby se dostalo do upředí to o obvinování Izraele jako další forma protižidovského obvinění, které, jak jsem říkal, nabývalo stále na intenzity, až nakonec vrcholilo skutečně rasisticky formovanými obviněními z toho, že jde o stát, který je v podstatě nástupcem Třetí říše. Kdybychom šli do podrobností, tak bychom mohli sledovat, jak se ta propagandistická retorika snažila řekněme přenášet obvinění vznášená proti nacismu na stát Izrael. Takže to nakonec skončilo tím, že se vlastně Izrael líčil jako jakýsi nástupce Třetí říše, sionismus jako nástupce nacismu, což jsme tady slyšeli v té ukázce ze změnách dokumentu. A to byla tady ta třetí forma, která u nás, to bych chtěl zdůraznit, protože se na to zapomíná a nepřipomíná se to, která u nás byla skutečně systematicky provozovaná ze strany státu. A myslím si, že my bychom si to měli všichni uvědomit, protože nikdo se nemůže tvářit, že by nebyl člověk, že by měl nějakou božskou esenci, která by ho učinila imunním vůči takovéto dlouhodobé masáži. Takže už tady někde můžeme vidět zárodky českého antisemitismu, jak si současných forem českého antisemitismu. V jiných zemích jsou zase jiné zárodky, protože ptáme se po důvodu, odkud přichází antisemitismus v současné době, tak odpověď poskytl židovský intelektuál Jean Anéry, který se zamýšlel v roce 67 nad tím, proč se francouzská levice tady odklonila od Izraele, proč tady přijala antisemitskou retoriku. A on tam
vysvětlete jako hlavní důvod, že antisemitismus má připravenou emoční infrastrukturu. Je tady prostě ta dlouhodobá tradice, jsou tady už předem připravené myšlenkové souvislosti. A my u nás v Čechách máme naši formu takovýchto myšlenkových souvislostí. A tady tady zkrátka pořád je, protože tady jsme i my. Projevuje se to dnes, třeba v roce 2013? No já... Tak já si myslím... No tak je to tady. Tak já vidím určitý posun vidím od roku 2006, od tedy druhé války v Libanonu, jak tady v zpravodajství o Izraeli, tak řekněme i v určitém příkladu české levice, řekněme i v vysokoškolském prostředí k některým takovýmto protižidovským obviněním. No, přičemž vlastně se to pořád objevuje, to obvinění se pořád objeví mezi těmi dvěma póly, mezi těmi dvěma cíly, na jedné straně tedy holokaust, na druhé straně stát Izrael. Jsou tedy takové dva dominantní motivy. Přičemž u nás v Čechách určitě pořád hraje nějakou roli ta otázka majetku. Ta se u nás stále znovu vrací, protože to je, jak řekl, struna, kterou také často hrála komunistická propaganda. Je to něco, co se u nás vždycky osvědčilo a nepochybně se to bude objevovat i v souvislosti s diskuzemi o Židech, o Izraeli a o dalších s tím souvisících tématech. Děkuji. Já jednou, až budu mít čas, tak bych rád napsal pojednání o antisemitismu z seriálu 30 příběhů Majla Zemana, kde několik takových pěkných motivů. Děkuju. Další slovo má Pavel Barša. Protože jsem profesorem Karlovy univerzity, tak by se mě zajímalo, abyste měl nějaký případ z toho vysokoškolského antisemitismu z poslední doby. No, to je otázka. To by neměla být otázka, říkáte, že existovalo. Tak řekněte, kde? Tak si to můžeme přečíst a posoudit. No, tak třeba na to dobře diskuzi, že přijde řeč. Dobře, já navrhuji, teď se posunout a vrátíme se k tomu. Já jsem přišel diskutovat a slyším tady nějaké vytáčky. Já si myslím, že některé vaše texty. Vidíte. Odvážně. Nechme to na debatu a teď máš, Pavel, možnost sám sebe skritizovat v rámci otázky, zda existuje antisemitismus v České republice dnes. Já si na rozdíl od Ivo Cermana myslím, že je důležité právě to zasadit do nějakého kontextu. Antisemitismus je nějaká nenávist vůči jedné menšině, takže je důležité si klást otázku, jestli to je nějakých poměrů, protože samozřejmě asi si zhodneme na tom, že v nějaké podobě marginální, a tady už to padlo, vždycky ty incidenty existují na rozdíl od vás, si myslím, že se dají měřit. Jo. Například fyzické útoky se dají jako nějakým způsobem kvantifikovat, verbální útoky se dají kvantifikovat, existují na tom, myslím, že i židovská obec má nějakou asociaci, která se tím zabývá, ministerstvo vnitra se tím zabývá. Určitě máte pravdu v tom, že měřit tu akceptovatelnost v tom mainstreamu je daleko těžší, protože to už je jako otázka interpretace a nějaké počítání incidentů. Ale myslím si, že se to dá nějakým způsobem měřit, že jako když třeba máme prezidenta, který otevřeně říká, že islám, že muslimové jsou něco jako nacisté a že islám je anticivilizace, jo, takže že to prostě o něčem vypovídá. Kdybychom měli nějakého takového prezidenta, který by říkal, že judaismus je anticivilizace a že židé jsou něco jako nacisté, to, co vlastně říkali ti komunisté z normalizace, si myslím, že by tady bylo nějaké pobouření v té společnosti. Doufám, věřím v to. Jo, jsem takřka jist, že by bylo pobouření. Kdyby byla řada lidí, kteří by říkali, takového prezidenta my nechceme. Prostě. Já bych byl první. Ale tady žádné pobouření není. Jo? Když máme islamofobního prezidenta. To znamená, islamofobie podle mě, ačkoliv nemáme muslimy, takřka, je daleko patrnějším projevem a setkáváme se s ním na nejvyšších místech. Úplně na nejvyšších místech. A anticigánismus samozřejmě taky. Jo? A zase ale souhlasím s váma, že kdybyste srovnali třeba situaci v Maďarsku, tak tam například mám řadu židovských maďarských kamarádů, kteří vůbec vlastně nechápou, kteří mají pocit, protože v Maďarsku je to nadefinováno tak, že ti, co jsou ať už latentní nebo otevření anticigánisti, tak jsou taky antisemiti. A vlastně nerozumí moc té české situaci, jakože vlastně já jim vysvětluju, že tady vlastně ten antisemitismus daleka není tak rozšířený, i když to vlastně zdá, že je.
jak ten anticigánismus, a že často lidi, a ostatně Honza Fingerman to jednou napsal, že vlastně částečně, vzpomínám si vždycky na tu tvoji formulaci provokativní, že Češi, někteří Češi sympatizují s Izraelem, protože tu Gazu chápou jako takovej izraelský Chánov. Jo. Tak pokud jsi měl v tom nepravdu, jo, tak tady máte jakousi formu sympatie k Izraeli, která je bezprostředně spojená s anticigánismem, s předsudky vůči Romům. Takže já si osobně myslím, že antisemitismus existuje, naštěstí existuje marginální, u Fischera byla daleko, do mainstreamu prošla kampaň, že byl komunista. To bylo důležitější, než že byl Žid. Že je Žid. A to si myslím, že tak to má být, než bych souvisel s tou kampaní, že byl komunista. Myslím si, že to není tak relevantní, ale jako je to ideologicky přesvědčení vstoupit do strany, není to etnický původ. Takže to není, nemusí být nerelevantní argument, když to má být prezident. A takže si myslím, že ty jiné formy skupinové nenávisti jsou tady prostě daleko palčivější, což ovšem neznamená, že takže si myslím ve srovnání s Francií například, nebo i ve srovnání s Maďarskem. Skutečně, relativně, ta česká společnost je relativně, není tak antisemitská. Projevuje se ten antisemitismus tak veřejně, jak se projevuje v tom Maďarsku nebo v té Francii. A možná jenom na vysvětlení mého srovnání Gazy a Chanova, aby to úplně nezapadlo. To, pokud se nemýlím, bylo, je to v článku, který jsem napsal v roce 2009, v době, kdy probíhala operace Lité olovo v Gaze. Já jsem napsal článek pro Lidové noviny, myslím docela zajímavý. Doporučuje na webu. Kde jsem pokusil se vysvětlit, kde se bere, protože tehdy Česká republika ústy ministra zahraničí Schwarzenberga, ústy mluvčího ministerstva zahraničí Jiřího Potužníka, ještě ústy několika dalších politiků se zastala Izraele, respektive řekla, že ta operace je legitimní a pochopitelná. A že je to vlastně obranná reakce, ačkoliv šlo o vojenskou ofenzívu, tak já jsem se pokusil vysvětlit, proč Česká republika nebo česká reprezentace jedná tak, jak jedná, kde jsou mentální kořeny tohoto postoje. A v jednom odstavci, kde jsem se zabýval související otázkou, a to znamená, jak to komentují lidé na internetu, tam jsem zmínil, že ty komentáře často byly nesmírně protiarabské, rasistické, a že vlastně znovu a znovu se vraceli ti diskutující, většinou samozřejmě anonymní, k tomu, že Palestinci jsou lidé, kteří nechtějí pracovat, že místo, aby pracovali, střílejí rakety, a že tady Izrael by měl tu Gazu srovnat se zemí a podobně, což já se domnívám, že by ve skutečnosti žádného izraelského generála nenapadlo, ale pro izraelští internetoví debateři někteří u nás tak vnímali, a ta spojnice s tím vnímáním Romů jakožto těch, kteří také nechtějí pracovat a také teda dělají ten nepořádek, ta tam byla, myslím, docela evidentní. A já jsem to označil za rasistický postoj, takhle jenom abych na vysvětlenou. Já bych možná se nezdržel, než nechám Zbyňka Taranta mluvit, protože nám čas běží, ale jenom bych přece nám vrátil se ještě k jedné věci, kterou si řekl ty, Pavle. Já nesouhlasím s mnoha vyjadřeními Miloše Zemana, málem jsem řekl Majora Zemana. Předpokládám, že měl nižší. Já jsem napsal článek, kde jsem se omával Milošem a Majora Zemana, takže to. Ale nicméně si nemyslím, jakkoliv si nemyslím, že jeho vyjádření o islámu jsou v pořádku, tak nemyslím si, že je to srovnatelné, že tento typ islamofobie, já ten pojem rád používám, je srovnatelný s antisemitismem. Na území tohoto státu zemřeli desítky tisíc lidí, protože byli Židé, ale tady neumřeli nějakcí muslimové, protože jsou muslimové. Takže to srovnání výroků, které mají svůj historický a emocionální kontext v tomto prostoru, není podle mě korektní. Jsou to jiné výroky, které mají jiný kontext. To je to je můj pocit. Můžeme se možná k tomu vrátit v debatě. Já už konečně pustím ke slovu Zbyňka Taranta a český antisemitismus. Jeli.
Děkuju za slovo. Tady několikrát padly ty otázky ohledně výzkumu, ještě teda předtím Gaza Chánov. Já jsem v Mostu, a byť jako z Chánova, já bydlal jsem i na podobný sítě jako Chánov, a byť jako z Chánova přicházejí různý věci, tak nám tam nikdy nelítaly rakety. Jenom tím bych to shrnul. Teďka pokud jde o český antisemitismus, tady zazněly otázky, jestli se to dá měřit nebo ne. Já jsem našel několik průzkumů a pokusím se teda prezentovat nějaký údaje od lidí, kteří se to měřit pokusili. Nějak z větší či menší úspěšnosti. Je česká společnost antisemická? Já nejsem schopen odpovědět takhle ano, ne. Myslím si, že je to příliš obecňující, takže bych to musel rozdělit na několik podpovědí. Za prvé. Jsou v české společnosti přítomní antisemité? Ano. Je česká společnost jako celek antisemická? Spíše ne. Jsou v české společnosti přítomní rasisté? Ano. Je česká společnost jako celek rasistická či xenofobní? Do určité míry bohužel ano. Teďka k těm výzkumům, o které tyto odpovědi opírám. Těch výzkumů proběhlo několik, nejvíce provádí agentura STEM, přibližně mají kolem 2000 respondentů a zpravidla ty otázky jsou formulovány ve stylu představte si, že by někdo z národnosti, skupiny sociální, etnické, národní, náboženské XY měl být třeba vaším sousedem, nebo že by se měl stát vaším příbuzným, třeba vaším tchánem a podobně. Z těchto výzkumů obecně, a já se potom jako dostanu k těm úskalím, obecně vyplývá, že Židé v těchto výzkumech jsou řazeni přibližně někde na úroveň západoevropských národů. Přibližně na úroveň Němců, Francouzů, Britů, čili převážně pozitivně, převážně nebo mírně pozitivně. Případně jsou těm respondentům prostě lhostejní. Nejhorší, který se objevil, že bylo postejný. Objevilo se několik procent, který by řekli, že by v jednom tom průzkumu je otázka, jestli by tu skupinu jakby odlifroval z České republiky. Jo, tak objevilo se několik procent, kteří to odpověděli u Židů. Mezi těmito procenty bychom patrně museli hledat ty naše antisemity. Museli bychom od toho ještě odečíst takové ty zahořklé typy, které by prostě odlifrovaly naprosto každýho. Protože vždycky, když se jsou takové ty otázky, tak ta otázka nás odlivňuje odpověď. Jo? A v těch výzkumech mi připadalo, že je rozdíl, protože v jednom tom výzkumu se ptali Židé a v druhém třeba Izraelci. A ta odpověď se potom lišila. Čili asi by záleželo i na tom, jestli ta otázka zní Židé, čeští Židé nebo Izraelci. Jestli v té kategorii Žid zaznívá kategorie třeba cizinec. Jo? Protože pak v tu chvíli, kdy u toho respondenta je to spojeno s kategorií cizinec, tak do toho vstupuje obecná xenofobie. Ale obecně ten přístup v těch průzkumech veřejného mění se zdál lhostejný až mírně pozitivní. A to v ostrém kontrastu s přístupem vůči Romům, kde třeba v jednom tom průzkumu nadpoloviční většina obyvatel prohlásila, že by Romy nejradši deportovala z České republiky. Podobně negativní byl vztah i k Arabům a Čečencům. Jedna z těch agentur, která se zabývala tímto výzkumem proto, aby vládě navrhla nějakou strategii boje proti extremismu, tak potom přichází se závěrem, že z praktických a taktických důvodů je třeba rozdělit strategie prevence xenofobních projevů vůči Romům, sdílených majoritou, a ostatních projevů rasismu, antisemitismu a xenofobie sdílených minoritou a formulovat strategie pro jejich řešení samostatně. Čili mít jakoby dva paralelní programy, z nich jeden bude adresovat specificky protiromskou nenávist a její příčiny, které jsou jiné než u té nenávisti, které mohou být jiné než u té nenávisti proti Židům a tak dále. Tahle ta dvojakost
přístupu Čechů vůči Romů a Židům byla dobře vidět v ulicích. Když se 19. ledna 2008 neonacisté pokoušeli projít do Zníku na velké synagogy na výročí transportu plzeňských Židů, přibližně 3000 lidí a někteří z nás, co jsme v této místnosti, jsme tam byli taky, přišlo zablokovat cestu. Když ale titíž neonacisté svolali 17. listopadu téhož roku do Litvínova pochod do čtvrtí Janov, tak se záminkou proti romskou, tak se k ním v tomto provinčním městě přidalo několik set lidí. Proč je důležité, a proč by se i, nebo takhle ještě, zmiňovaly se tady ty zprávy o stavu antisemitismu zpracovávané Federací židovských obcí, ty zprávy vyznívají opatrně pozitivně. Opatrně pozitivně, s tím, že zmiňují vždycky několik incidentů, které považují za znepokojivé. Například kauzu Bátora, kauzu Dost a tak dále. U těch incidentů taky to tady trošku zaznělo. Já jsem opatrně optimistický, protože mi připadá, že na některé ty incidenty ta odpověď té společnosti byla silnější než ten incident sám. V některých případech. Což je dobré znamení. Pokud by se to podařilo udržet, je to dobré znamení. Teďka k té protiromské, protiarabské, xenofobii. Myslím si, že by Židy neměla nechávat chladnými, protože já jsem ve svém výzkumu několikrát zdokumentoval případy, kdy byla ta protiromská nebo protimuslimská retorika následně obrácena proti Židům. Z těch výzkumů, který jsem citoval, vyplývá, že v České republice je víc rasistů než antisemitů. Což znamená, a už se tady zaznělo v porovnání s Jarskem, ne všichni rasisté jsou antisemité, ale patrně všichni antisemité jsou i rasisté. Neznám antisemitu, který by nebyl rasistou. A může se stát, a stává se to, mám to zdokumentované na několika případech, například právě v tom Janově, nebo u té provokace Národní strany památník Terezín, že nějaký ten člověk, který je latentní nebo explicitní antisemita, začne s protiromskou retorikou a následně posune tu událost tak, že vlastně Židé za to můžou. V tom Janově to třeba byla tak, že dělnická strana začala obvinovat nebo začala tvrdit a byla to snaha o útok na židovskou liberální unii, která jim tam zkomplikovala, takže si zabrala nějak ty ulice a tak dále, tak se pokusili na židovskou liberální unii zaútočit pomocí antisemitských stereotypů. A udělali to tak, že začali šířit jakoby letáčky, podle kterých prý židovská liberální unie nabízí Romům půjčky. Jo, s tím, že se jako mají spojit proti bílým gojmům. A Lucie Fegrová to potom jako gojmové, to je samozřejmě nonsense, že to je dvojitý plurál, klasický omyl antisemitů. Ale prostě, jo, Lucie Fegrová tohleto šířila. Jiný příklad, ta Národní strana, ta provokace v Terezíně, byly tam ukradeny ty měděné destičky, Národní strana obvinila Romy, chtěla tam poslat tu svoji takzvanou Národní gardu, těch asi 5 lidí. A ve chvíli, kdy to samozřejmě pan Funk, tuším, že ředitel památníku odmítl, protože... Munk, ano, omlouvám se. Ve chvíli, kdy to odmítl, což... samozřejmě naprosto logické, že tam nechtěl takovýhle lidi, tak zase bylo zaútočeno na něj, že to dokazuje jejich lojalitu k našemu národu a tak dále. No. Takže to je příklad u té protiromské a u té protiarabské, tam si to můžeme vidět na té proměně webu Parlamentních listů, webu Eurábia, který to až nedávna i oblíbenou četbou mezi řadou izraelských aktivistů. A najednou se ten web proměnil. Ta proměna, to je dlouhá storka, to bych potřeboval hodinu a půl, abych to vysvětlil. Ale prostě ten web Eurábia se proměnil z filosemického webu na web antisemický.
A ten Adam Bartoš začíná tvrdit, že vlastně ta islamizace je prý židovským nástrojem na zničení křesťanské Evropy. Ten Bartoš to nemá z vlastní hlavy, má to od německých sedevatantistů, dostalo se to do jeho myšlení přes týdenní politika, přes Voříška a přes profíde katolika a tak dále, ale zkrátka tohleto se objevuje. Čili po tom všem, co tady zaznělo, by tedy můj vzkaz byl, situace není špatná, pokud je antisemitismus, ale Židé by si měli dávat pozor i na ty ostatní projevy, protože se mohou stát zadními vrátky nových podob, a zase se dostávám k tomu nový, že jo, nových podob antisemitismu. Můžete se s tím. Děkuju. Opakovaně zaznělo to, co já si taky myslím, že Romové do značné míry přejali úlohu Židů, takže to propojení tady je, ať už je to Židé nebo Romové chtějí nebo ne. Já si bohužel... Já nevím, jestli přijali úlohu Židů. Já si myslím, že tam ta nenávist je strukturovaná trošku jinak. Jo? Není mezinárodní romské spiknutí, nejsou romské rituální vraždy. Jo? Ty zdroje té nenávisti jsou trošku jiné. Já bych na to byl opatrný, byť jakoby to přirovnání, že se Romové staly i těmi novými páry české společnosti se nabízí, ale byl bych opatrný. Já jsem to chtěl pouze použít jako oslý můstek pozvánce na jinou akci, která zvojuje tyto dvě témata. Já si bohužel nepamatuji přesné datum, bude to příští nebo přes příští týden, ale kdokoliv opravdu stojí o takové téma, tak ho najde, pořád to společnost akademiků Židů, je to ještě v květnu a hostem bude Jarka Balážová, známá romská novinářka. Takže určitě to přes Google snadno najdete, nebo přes jakýkoliv jiný hledač, nepropaguji Google. Ještě někdo, a Kateřina Vyžvaldová, a bude to právě zaměřeno na otázku, do jaké míry by se Židé měli zajímat o osud Romů, protože možná tady určité propojení je. Emancipace Romů židovským tématem. Myslím, že se to jmenuje, já jsem dokonce to sám tam tomu dával název, ale už jsem zapomněl. nedával jsem tomu název, dal tomu název někdo jiný, ale v každém případě se týká Romů a Židů a myslím si, že to může být velice zajímavý večer, takže tomu vás rád vyzývám. My nemáme mnoho času, já myslím, že tak za 15 minut bychom zhruba měli skončit, ale možná, že by bylo škoda, kdybychom nenechali promluvit někoho z vás. Já bych nazbíral takové zhruba třeba tři otázky, samozřejmě můžete se i vyjádřit sami. V takovém případě bych vás poprosil, abyste řekli své jméno a ať už to bude otázka nebo nějaké prohlášení, tak se snažte udržet několika věté. Takže už vidím, že tady se hlásí pan předseda Pavla. Pavla, já bych jenom asi tři poznámky. První, ten antisemitismus je latentní. A je to prostě tím, že ta židovská přítomnost je minimální. Abych tady upozornila každý, jak si z toho vyvodí svůj zájem, co zbudilo v této společnosti ta kauza hřbitova ve Vladislavově ulici, jakkoliv ze strany židovské obce byla velice nešikovně, řekl bych, zvládnuta, ale pouhý fakt, že se zde v ulicích objevili asi 500 Židů, kteří byli identifikovatelní prostě jako Židé, tak jaký to mělo potom ohlas třeba i v médiích. To je jedna věc a to možná naznačuje něco vlastně i o tom přístupu, prostě eventuálně teda k tomu antisemitismu nebo ne. A já jsem se jenom ještě vlastně poznámku, když jsem mluvil o novém antisemitismu, prostě vy jste to zmínil, ta 3D jsou jasná kritika Izraele, není antisemitismus, ale pokud jde o delegitimaci Izraele, bojíme teda demonizaci, tak je to antisemitismus. A vás jsem si chtěl zeptat, my jsme takový diskutéři tu v tisku, tu osobně. Nejsem si, nebo mám pocit, že vlastně tím, jak byste vymezil ten antisemitismus tak jako takový ten esenciální, to znamená, že tam, a ten už charakterizujete přesně, to znamená, že tam musí do nějakou, tím mě řekl bych, bytostnou nenávist vůči Židům, tak tam to berete. A v okamžiku, kde tento prvek nenajdete, takovým tom širším, tak už to antisemitismus není.
já si myslím, že je to trošičku exkulpace z tohoto tématu. Prostě, že jako byste byl ochoten teda něco ještě za antisemitismus uznat, že si uděláte vlastní združení a něco ne. A ono třeba potom konkretizovaně se mi to zdá, když jste tam hovořil o tom, takže když někdo kritizuje Izrael jako kolonialismus, takže to antisemitismus nebyl. No ale ono jde v kontext. Třeba vlastně dneska v takovém tom antisemitském diskurzu obecném, tak do toho velice zapadá, že vlastně je zde velké světové židovské spiknutí, které je globalistické spiknutí a v rámci tohoto globalistického spiknutí jde o hegemonii nad celým světem a v tomto rámci vlastně je i ten, vlastně to koloniální úsilí, čili i to koloniální úsilí v tomto kontextu a v tom se to objevuje, nebo to obvinění z kolonialismu, potom je antisemitismem. Čili samozřejmě jste neměl moc času a nevím, jak jste to celé myslel, ale tím, že jste si udělal takovou podkategorii, tak si myslím, že vlastně ke všemu potom nechcete přihlédnout. Jinak mě příjemně překvapilo, jak jste mluvil o novém antisemitismu, protože si vzpomínám na váš článek v Lidových novinách, s kterým jsem polemizoval, ten článek se jmenoval Nový antisemitismus či co. A už vlastně ten název, který je poněkud, byl vlastně posměšný a tam jste se velice jak si výrazně pohradil proti tomu, že by vůbec nějaký nový antisemitismus byl, ale tak jak jste to říkal teďka, tak se z mého hlediska je to příjemný posun. Děkuju. Děkuju. Nechme si tady otázku, no, prosím. Jiřina Nováková, já jsem se chtěla zeptat na jednu věc. My máme v České republice členů židovských komunit dohromady zhruba 3000. A přesto tady máme židovská studia v Praze, v Českých Budějovicích, v Plzni. Já myslím, jenom co jsou tady zastoupení. Technická poznámka, v Českých Budějovicích nejsou žádná židovská studia. Aha, pardon, tak já jsem to brala, že se tak byl... A v té Plzni jako v rámci kategorických studií jsme dva lidé, kteří dělají moderní, kteří dělají Tátová, která dělá takovou tu klasickou religionistiku a já, který dělá ten antisemitismus. Ale to téma je živé přesto, že ta skupinka Židů je v české populaci tak strašně malá, to znamená, řekla bych skoro, miniaturní. To znamená, že ten problém tady je, musíte to tak cítit a musíte mít nějaké reakce nebo nějaké disputace s vlastními studenty. Je to otázka nebo poznámka? Je to poznámka, protože vím, co asi přijde jako za odpověď. Já jsem už ní skoro odpověděla, ale není to tak úplně. Ale bych jenom udělal, že tady se vysvěje nedorozumění v otázce, co je předmětem, jak řekl, výzkumu Židů v židovských studiích, protože antisemitismus nejsou židovská studia, aspoň podle mého názoru. Prostě židovská studia se zabývají dějinami a kulturou Židů, to dělá třeba tamhle Pavel Svárek. Je to nesmírně náročný obor, který žije opravdu vysokou kvalifikaci. Tam Pavel Svárek je jen zmála, protože republice tuto kvalifikaci disponuje. A je kvalifikací hudajista. Tak. Dobře, zatímco řekněme výzkum antisemitismu je, tak řekl, obecnější téma, které skutečně souvisí spíš s těmi antisemity a s historií této formy nenávisti. Je to tedy téma, které lze studovat prakticky bez nějaké hebraistické průpravy, lze o něm bádat studně i na takzvaně, řekněme v úzovkách, normálních historických ústavech. Tak, ano, sociologii, antropologii. Já si můžu, tady je o to, že tady je řada právě pracovišť judaistických, hebraistických, blízkovýchodní studie a tak dále. A vlastně, jakoby, že by tady byla nějaká instituce, která se akademická instituce, systematicky se zabývající studiem antisemitismu, tak to jsme v podstatě teda nepřijeli vlastně větší zásluhy, ale že jsme s tím v podstatě se pokoušíme začínat v Plzni a pořád je to malinkatý kroužek. Jo. Je to o tom, že do toho tématu promlouvají lidé z jiných oborů. Z politologie, lidé, kteří se zabývají extremismem, lidé, kteří se právě zabývají historií holokaustu nebo historií totalitního režimu v Československu, tak jo, takovýhle jakoby přesahy jsou to spíš do toho tématu, než by tady byla jako instituce, která se tím fakt jako zabývá. Ještě, já jsem jenom k tomu chtěla dodat, že my se sice jmenujeme Pražské centrum židovských studií, ale zatím nemáme zakreditovaný obor židovská studia.
takže to ještě jako bude běh na dlouhou trať, ale každopádně já třeba mám kurz o antisemitismu v rámci katedry kulturologie, jo, takže jako by nějak to bylo do toho. Já si nemyslím, že by to byly speciálně instituty, které by se věnovaly antisemitismu, ale je to v programu, akademickém programu a je to odsouhlaseno, protože to musí jít z nějakého rozpočtu a proto tomu vůbec nic nemá. Jenom já to říkám, že to je na více vysoce hodnocených pracovištích tahle ta otázka, to znamená, že to živé je a že to musí, to, že to živá otázka je, s tím musí souhlasit od nejvyšší akademické obce, až řekneme pro případné zájemce, kteří budou tomu naslouchat. Možná bychom měli ještě připomenout, že tady máme hodně egyptologů, ačkoliv ostatní Egypťanů tady je poměrně málo. Ale když jsme začali odpovídat paní Novákové, tak já možná teda zároveň se vrátím k Pavlovi, který nedostal šanci si odpovědět na tu první otázku, tak než ji zapomeneme, tak reakce na Pavla Kováta. To je strašně pozdě, tak navíc je to tak, člověk se nevyhne zjednodušením, ale nevím, jestli vás nesklamu, pane Pavláte, že jsem posunul co tak velký. Jak si myslíte, ale to, co jste říkal, s tím souhlasím, že třeba s tím příkladem toho kolonialismu, právě tam by se mně zdálo, alespoň podle toho, co o tom vím, že by se dalo dobře ukázat, že třeba pro nás Ira, jakkoliv se dopustil taky v různých interview spíš antisemitských poznámek, to je nepopiratelný, ale v jeho projevu, v následových projevech, vždycky sionismus byl nástrojem imperialismu. Jo? A naopak, když se díváte na, na to, co přišlo po Násirovi, na ten islámský antisemitismus, tam je to často naopak. Tam ten kolonialismus je vlastně důsledkem židovského spekulace. Že Židi manipulují, Západ manipuluje, Evropu manipuluje. To znamená, to jsou dvě, samozřejmě bychom se museli teďka dívat na ty konkrétní texty. Takže tam já bych si myslel, že u toho Násira skutečně ve chvíli, kdy ten Izrael je stělesněním západního kolonialismu, tak je to jistá interpretace, která je nespravedlivá naprosto, která nevidí ten emancipační prvek, který si myslím, že Židi utíkali přes perzekuce a tak dále. Ale nespadá do definice antisemitismu. Protože ten Izrael není stělesněním, a je tam dokonce i ta demonizace, čímž se dostávám k tomu šaranskému. Já s tím prostě nesouhlasím. Já myslím, že může být demonizován Izrael, je to stělesnění zla, které představuje západní kolonialismus. A přitom to není antisemitismus, protože ta esence, která se vtělila do Izraele, nejsou Židé, ale je to západní imperialismus. Podobně který západní imperialismus, který je ale stělesněn Židy v tomto diskurzu. Ne Izrael. Nebo Izrael, ale... který je stělesněn Židy. Izrael jsou Židé. Určitě může být nějaký... Je třeba znát kontext, souhlasím s panem Tarantem, že třeba znát kontext, další výroky toho člověka, kontext, kterým se to může to klidně být, tak jak říká. Já si myslím, že tyhle instance existují, kdy prostě se to může propojit, že jsou to dvě zla, která a tak dále. Ale k té double standards například, další, nesouhlasím s tím, tady nám Honza Fingerlund předvedl obhajobu double standards odkazem ke kontextu, je něco jiného islamofobie než antisemitismus v českém kontextu, že jo, to jsou dva standardy, protože musíme vzít v úvahu kontext. Myslím, že v té levici ta kritika Izraele, ta radikální kritika Izraele, často je skutečně opřená prostě určitou verzi té historie posledních 200 let a určitá fakta ze sionistické historie, která jsou nepopiratelná, že Herzl v židovském státu jaksi říkal, že my budeme výspou západu, orientu. Chaim Weizmann po Balfourově deklaraci taky sliboval ministrům, že oni tam budou, my sionisté tam budeme hájit vaše zájmy a tak dále. To znamená, tam jsou fakta, která se dají, a můžeme o tom diskutovat. Já si myslím, že tam je druhá strana o tom sionismu, která je emancipační a kterou tato interpretace úplně popírá, proto s ní nesouhlasím, ale nemyslím si, že je antisemická. A co se týče té delegitimizace, také nesouhlasím. Podívejte se, můžete, záleží na tom, jaké principy použijete na legitimitu nějakého státu. Já si například myslím, že není legitimní stát, který je definován jako stát jedné etnické skupiny.
ať už v něm žije kdokoliv jiný. Například, kdyby Češi říkali, že Česká republika je státem etnických Čechů, tak bych byl první, kdo by tomu protestoval. To se nás tvrdí, že to stát etnických Židů? Ano, že to je židovský stát. Ale prosím, ale to je přesně tak. OSN rozdělila Palestinu na židovský a arabský stát. Ale ten židovský stát, v tom židovském státě, máte samozřejmě obrovskou menšinu Arabů. Je to demokratický stát, kde je možno mít prostě občan, kde mají občanství další. V tomto smyslu je to stejně židovský, jako tento stát je český. Prostě tam jde o majoritu. Tam nejde o to, že to je výlučně také, ten spor se nevede o to, jestli to má být židovský, a se mluví, že to židovský a demokratický stát. To znamená, že ten stát je s určitou majoritou, tak jak je to v ostatních prostě, řekněme, nemůžu říct v národních státech, ale je majorita, jako jsou Francouzi, Angličané a tak dále, a jsou tam současně prostě další národnosti, a to samozřejmě v Izraeli nikdo nepopírá. Toto je těžká manipulace, nemyslím to, co říkáte vy, ale obecně, ze strany právě arabské, které oni říkají, my to nemůžeme uznat jako židovský stát, ale je to v podstatě jenom záminka, jak vlastně nikdy nepotvrdit, že tam ten stát má existovat. Delegitimace znamená jediná věc, upřít tomu státu právo na existenci. Dvojí standard, to není dohadování o těch tématech, o kterých mluvíte. Dvojí standard je, když si spočtete počty rezolucí v OSN, které směřují proti Izraeli jako státu, a srovnáte to se všemi ostatními státy tohoto světa. To je dvojí standard. To, v tomto smyslu to má, ne v těch jaksi niancích, o kterých vy mluvíte. Demonizace to je tam v okamžiku, kdy se používají klasická antisemická klišé v diskurzu politickém, ve výuce, v učebnicích, v karikaturách, prostě to je demonizace. A jestliže toto odmítnete, jestliže toto nebudete chtít jak se vidět, no tak potom skutečně teda nevím už čem teda ten antisemitismus viděl. Tak prosím vás, přece Izrael není etnicky etnickou čistotu, o etnickou čistotu, nic takového není. A ještě je tady jeden moment, to zaznělo v tom filmu, a to si myslím, že je další těžká manipulace, která se objevuje. Totiž překroucený náboženský diskurs převedený do politiky. To je to, čeho se týká toho vyvoleného národa. Celý tento koncept je náboženský, notabene, ale ještě ani ne tak židovské náboženské tradice, jako jak si přeneseně z křesťanské tradice. Židé se nenazývají národ vyvolený, ale národ oddělený. A to oddělení neznamená privilegium, a dokonce tady se to posune do nějakého rasistického jaksi schématu nadvlády nad jinými lidmi, ale to pouze znamená, že tato skupina se nábožensky považuje za pověřenou určitým úkolem. Čímž se nikdy v nejmenším okamžiku neříká, že by tato skupina byla nadřazená nebo výš dokonce nábožensky než někdo jiný. Ale ten se toho někdo zmocní politicky, udělá z toho tohle to, co jsme tady slyšeli, ale to se objevuje naprosto běžně i tady jaksi v tisku. S tímhle tím se člověk často setká především teda u toho, řekněme, pravicově extremističtího, tak tam jaksi notabene krycí název pro Židy jsou vyvoleni, že? To oni to běžně říkají, oni mluví o vyvolení. Nechme reagovat Pavla Baršu, abych nebyl obviněn ještě jednou z dvojího standardu. Nebo možná trojí standard ještě lepší než dvojí standard, ale nechávám ti slovo. Já si myslím, že Židé jako etnonáboženská skupina mají právo na vlastní stát, že základním principem, na kterým je založený sionismus, a objevuje se ve všech základních textech. A takže je ta diskuse o tom, takže je tam napětí a ti jako kritičtější sionisté, jako Peter Beinart, Abraham Burke a mohli jmenovat další a další, si uvědomují, že je tam napětí. Že napětí prostě mezi liberálními principy občanské rovnosti a principem, že jedna etnonábožensky vymezená skupina má právo na svůj vlastní stát. A to napětí se projevuje reálně nerovností práv
arabských občanů Izraele a těch, kteří jsou považováni za židovské, ať už jimi jsou uznáni. Vy to vidíte, že Arabové měli větší práva. Je nějaký arabský stát, kde by měli Arabové větší práva, než mají izraelští Arabové. Já se nebavím o jiných, já se bavím o arabských. A srovnávám Izrael nikoli s arabskými jinými státy, ale s Británií. No, ale přitom existenci těch arabských států nikdo nespochybňuje. To bylo argument pro spochybnění. Chcete srovnávat Izrael s arabskými státy, ale já jsem začal s tím srovnávat Izrael s liberálně demokratickými státy Británie. Dobře, to znamená, že Izrael má... Takže já s tím souhlasím, že jak si ty arabské režimy, většina z nich, že... No ale říká někdo kvůli tomu, že tyto státy kvůli tomu nemají právo na existenci. Jako kdybych pokračoval v logice té vaší argumentace, jak vy říkáte, není to vlastně zcela liberální demokratický stát. Tím pádem vlastně co? Ano, můžete, tak jako můžeme mít pochyby o tom, myslím, že existoval islámský stát, protože islámské právo předpokládá, že jsou nerovní muži a ženy a že jsou nerovní věřící a nevěřící, tak stejně tak můžeme mít pochyby o tom, jestli může existovat židovský stát, pokud tam bude mít například náboženský rabinát takovou funkci, jako má, to znamená, protože ta halacha má podobný problém, jak ta šaria. To myslíte, že to chcete srovnat Izrael, dnešní Izrael. Já jenom říkám, že to je legitimní diskuse, že to je legitimní otázka, když kritizujeme islámský stát za to, že nebude schopen pravděpodobně, když v Egyptě bude definovaný jako islámský, zajistit rovnost občanů a rovnost mužů a žen, že podobná diskuse může existovat v Izraeli. Izrael není rovnost mužů a žen. No, například je problém, že neexistují občanské sňatky, takže a tak dále. To znamená, že ty občanské sňatky nejsou uznávány? Jsou uznávány, ale nejsou zaručeny tím státem jeho občanů. Ale je problém taky, že existuje segregované školství. Až do, co to je segregované školství? Že Arabové chodí do... Do arabských škol, že mají své arabské školy, že mají arabštinu, že mají arabské poslance, že mají arabský tisk, arabskou televizi, to všechno je segregace. Ale zároveň v těch arabských školách, zároveň v těch arabských školách mají kurikulum, který jim píšou na ministerstvu školství, židovští Izraelci a tak dále. Je tam žádná. Jediný jméno, kdo píše to kurikulum. Jediný jméno z těch, kdo jsou autory toho kurikulum. Ale to nevíme přece, kdo to kurikulum. No, to je dobrá otázka. Já jsem to taky nevěděl, když jsem žil za komunismu, kdo píše ty kurikulum. Trošku to zpomalit a nechat zmínit. Otázka, jestli pan profesor Bakša mluví o arabech s izraelským občanstvím. Jaký jsou podle vás znamení lidských právek? Ano, prvních 18 let měli speciální vojenský režim a neměli vlastně žádná práva, neměli ani právo pohybu, a to přece víte. Ten stát je ve válečném stavu. Jako, ano, rozumíte? To je, ale tohle je legitimní diskuse, podle mě. Vy nám chcete říct, že tyhle otázky sami o sobě představují už antisemickou motivaci. Já vám říkám, že to jsou legitimní otázky, o kterých můžeme teďka diskutovat. Ne, jako ta otázka nemá antisemickou konotaci. V okamžiku, kdy byste ale říkal, že vlastně ta 3D neuznáváte, a to jde s tou delegitimací, jste jaksi popřel právě o toto, že jste řekl, že to je etnicko-náboženský stát vlastně, že tam není, jako, že to není vlastně liberální demokracie. Že může někdo vznést tuto delegitimací. A na tom vy jste řekl, že to uznáváte. To znamená, že pro vás je to jaksi přijatelná argumentace. Pro vás legitimní, ale nemusím s ní souhlasit, to chci říct, že je to legitimní argumentace v rámci legitimní diskuse. Protože všechny etnické... Vede se ještě nějaká takováto diskuze o jiném státě v tomto světě, že jako kdy se s ohledem, řekněme, na legitimní otázky, jak vy říkáte, zcela jednoznačně spochybňuje právo na jeho existenci, kdy se dochází k závěru, že tento stát má zaniknout, ještě nějaký takový stát? Ano, Španělsko, Katalánsko například, Velká Británie, Skotsko. To znamená, tady se jedná existenci toho státu v těch ústavně právních mantinelech nebo v těch ústavně právní struktuře, jako má Cameron slíbil referendum. Vy rozumíte, vedou se ty diskuse, není pravda, že se vedou. Jako, asi to by nebyl, jenom to na okraj, asi by nebyl problém, nakonec, jestli tam dojde k nějakému mírovému urovnání, tak součástí toho bude výměna území. Tady došlo k takové paradoxní věci, a to už je známo, že v rámci výměny toho území, prostě jako ten trojúhelník, kde je největší část populace izraelských Arabů,
tak vlastně, že je návrh, že tato část by se přidělala, jak si připojila k území Palestiny. Udělali tam potom průzkum veřejného mínění. A drtivá většina těch Palestinců řekla, že v žádném případě nechtějí do státu Palestinců, ale že chtějí být izraelskými občany. Možná, že Skotové v tom referendu taky budou... No ne, já tím si říkal, že i toto něco naznačuje. Z titulu svého... No, pardon, já končím. Pozice moderátora uděluji slovo Zbyňkovi Tarantovi. Ona už se mezi tím, ta debata prosumá, že spoustu myšlenek už jsem ztratil. Tady k těm lokálním separatismu bych jenom řekl, ano, Katalánci se chtějí trhnout a Skoty se chtějí trhnout, ale neříkají, že Velká Británie nemá právo na existenci, oni se chtějí trhnout. Tím by radikálně proměnili úlohu toho státu přece. Proměnili, ale ten stát by existoval dál, došlo by k nějaké obměně území a tak dále. Já si myslím, že ohledně té delegitimizace, já jako jsem schopen pochopit i, že tedy jsou zde lidé, kteří říkají sionismus ne, ale těchto těch lidí se vždycky ptám, a je to otázka, kterou se musí vyřešit každý antisionista. Jestliže sionismus ne, tak co místo toho za prvé a za druhé je potom ty lidi přesvědčit? Jo, protože ono říkat jakoby z kavárny někde, sionismus ne, to je jako moc hezký. Ale musíte o tom přesvědčit ty lidi. A musíte přesvědčit ty lidi, že pro ty lidi samotný je to dobrá alternativa a že se nemají čeho bát. Protože když se podíváme na historii sionismu, tak on vlastně sionismus pro spoustu lidí byl řešení poslední volby. Spousta lidí se chtěla vrátit domů. A teďka sionismus není to možností poslední volby kvůli holokaustu, jak se často říká. Ten je kvůli té situaci po holokaustu. Že po holokaustu se lidi chtěli vrátit domů. Ale z nějakého důvodu jim to nebylo umožněno. Kvůli obavám ze institucí, kvůli pokračujícímu antisemitismu, že na Slovensku se volalo, že se vás vrátilo k dětským vlasu, vyšlo. Prostě ti lidé se chtěli vrátit domů. A teprve v tuhle chvíli zjistili, že se nemají kam vrátit. A teprve v tuhle chvíli pro spoustu z nich zůstala ta možnost odejít někam. A to je důležité. To místo, kam oni odcházeli, bylo v té době chápáno jako místo nezajímavé, jako místo, kde je nějaký, jako místo, kde je nějaké mocenské vákuum, jako místo, které je chápáno skoro jako vyhnanství. Možná to tak je, možná to tak není, ale takhle to bylo chápáno. A pokud říkáte, že Židé nemají právo být v Izraeli, tak kde teda mají právo být? Kde? Jo, to je ta otázka. Jo, a trošku jako ze strany Evropanů, když jako Evropané říkají, že Izraelci nemají právo na svůj vlastní stát, tak mi to přijde jako velké pokrytectví, protože z Evropy jsme je vyhnali. Jo, a jestliže říkáme, že oni utlačují Araby, tak my jsme je těm Arabům hodili na hlavu. Takže teďka jako je jako hezký dávat věcí rady. Jo, takže musíme, pokud chcete těm lidem říkat, co mají a nemají dělat, tak jim nabídněte alternativu, ale já jako tady ty alternativy, které zaznívají z té klasické protiizraelské retoriky, tak v podstatě znamenají vytvoření nějakého státu po vzoru Libanonu, kde by ta situace byla velice nejistá. Takže sionismus není dokonalý. Já osobně nevím. Je to ze všech špatných řešení to nejméně špatné. Já tady mám ještě žádost o jednu reakci a to bych možná nechal jako poslední promluvu tohoto dne. Mně se hrozně líbilo, pan Zanetek s tebe celý večer mluvil, ale ten poslední dovětek mě trochu zarazil z pohledu člověka, který v Izraeli strál část života. Já si vůbec nebudu představit, jo, prostě Izraelci už přemýšlejí úplně jinak, ty už nemají domů. To už je třetí přesný generace, dál, která se tam narodila. To už není jako, pro ně už je Polsko stejná cizina jako pro Maďara. Takže to už je úplně ten diskurs, kde se už já jsem chtěl právě říct, že tyhle ty diskuze právě, jo, že tady jsou stále... Ty si můžeme stále na Univerzitě Karlově, ale prostě je to úplně... Je to 70% Izraelců, je narozených tam. Já jsem se špatně vyjádřil, já jsem právě chtěl říct, že tyhle diskuze už je vlastně pozdě. Ale na druhou stranu, jakoby...
bych s vámi souhlasila v tom, že prostě my žijeme v postnacionální době. Izraelci žijou proti nacionalismu, prostě Blízký východ je v tomto případě jiné, opravdu tam ještě jako je to otázka existence. Prostě nacionalismus je tam věc reálná, je tam věc legitimní, sionismus je prostě pozitivní, má pozitivní konotace. Zatímco v té evropské levici samozřejmě vnímáme už jako něco negativního. Já to nesouhlasím. Já navrhuji, my už přitahujeme 15 minut. Já si dovolím ze svého povolení, že jsme v liberálním státě, povolená volba nápojů a povolená volba partnerů pro nějaké další eventuální hovory, ale já už ukončím tu oficiální část. Děkuju svým hostům, to znamená Marcela Zoufale, Ivo Cermenovi, Pavlu Barčovi a Zbýtku Tarantovi, samozřejmě všem uličím a samozřejmě pokud kdokoliv bude chtít ještě s kýmkoliv mluvit, tak si ho můžete mluvit. Děkuji za pozornost a hezký večer. Thank you.